Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji druhý den, jednací den 6. schůze Poslanecké sněmovny a všechny vás vítám. Aby byla zaznamenána naše účast, tak vás nejprve všechny odhlásím a poprosím, abyste se přihlásili svými identifikačními kartami, případně mi oznámili, kdo žádá o vydání náhradní karty. Sděluji, že o omluvení své neúčasti na jednání požádali tito poslanci. Feranec Milan ze zdravotních důvodů, Kott Josef ze zdravotních důvodů, Mašek Jiří ze zdravotních důvodů, Najklerová Hana ze zdravotních důvodů, Rais Karel do 10.30 hodin taktéž ze zdravotních důvodů, Staněk Pavel ze zdravotních důvodů a Wenzl Milan ze zdravotních důvodů. Dámy a pánové, já vás požádám o klid. Jednání bylo zahájeno. Myslím, pokud máte co neodkladného, tak abyste si to šli sdělit do předsálí a tady už jsme se mohli věnovat bodu, který si určitě zaslouží klidnější atmosféru. Dnešní jednání totiž zahájíme projednáváním bodu 68, žádost vlády České republiky o vyslovení důvěry. K programu dnešní schůze nemám nikoho přihlášeného. Předpokládám tedy, že se nikdo k pořadu schůze dnes nehlásí. A přistoupíme k žádosti vlády České republiky o vyslovení důvěry. Předseda vlády Petr Fiala mě dopisem ze dne 7. ledna tohoto roku informoval, že vláda jmenovaná prezidentem republiky dne 17. prosince 2021 je připravena předstoupit před Poslaneckou sněmovnu a požádat ji o vyslovení důvěry. Ústava České republiky předepisuje učinit tak do 30 dnů po jejím jmenování. Programové prohlášení vlády vám bylo doručeno v pátek 7. ledna tohoto roku jako sněmovní dokument 245 a zároveň vám bylo dnes rozdáno na vaše lavice. Nyní poprosím předsedu vlády pana Petra Fialu, aby se ujal slova. Prosím, pane premiére. Vážená paní předsedkyně, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, dnes je to přesně 102 dní od podzimních parlamentních voleb a až dnes za těmito volbami uděláme symbolickou tečku. Podle naší ústavy, dokumentu, který určil parlamentní charakter naší republiky, předstupuje nově jmenovaná vláda před Poslaneckou sněmovnu, aby ji požádala o důvěru. A pokud tuto důvěru získá, pak teprve se stává plnohodnotnou vládou na další volební období. A teprve tehdy dojde hlas každého, kdo se zúčastnil voleb svého hlavního naplnění. A proto jsme se tady dnes sešli, abychom splnili to, co po nás občané žádali v podzimních volbách, změnu vlády v naší zemi. Mám toto shromáždění, tuto budovu, tuto instituci v hluboké úctě a nepovažuji ji ani za zbytečnou nebo přebujelou instituci, ani za žvanírnu. Parlament odráží vůli voličů. Bez parlamentu by nebylo demokracie. Demokratický stát, parlamentní demokracie, to je jediná opravdu osvědčená záruka svobody a prosperity občanů. Nic není samozřejmě dokonalé a žádná lidská činnost není dokonalá, ale nikdo nic lepšího ve správě veřejných věcí dosud nevymyslel a ani nevymyslí. A právě proto dnes přicházím sem jako předseda vlády s hrdostí i s pokorou zároveň. Naše vládní koalice se poprvé sešla ještě v den voleb
a dala tak najevo, že chce okamžitě začít pracovat na tom, aby se věci v naší zemi začaly měnit k lepšímu. Ten dokument, který vám dnes představujeme, předkládáme, nevznikl tedy přes noc, je to výsledek dlouhé práce, jsou za ním bez nadsázky tisíce hodin práce, nejprve expertů našich jednotlivých stran, kteří připravovali programy pro volby, pak společných koaličních týmů, které se snažili definovat programové průniky, hledat kompromisy, mluvit s klíčovými reprezentanty společnosti a vytvořili jsme tak dohromady finální vládní program, takový program, který bude správně reagovat na potřeby naší země a potřeby jejich obyvatel. Ale zároveň je to program realistický, jak pokud jde o splnitelnost cílů, tak i vynaložených finančních a společenských nákladů. Nejsme populisté a nechceme slibovat nic, o čem nejsme přesvědčeni, že jsme to schopni naplnit. A určitě nebudeme slibovat nic, o čem víme, že by to mohlo naši zemi a její ekonomiku dokonce poškodit. Zodpovědná vláda podle našeho názoru nemůže žít ze dne na den. Nemůže hospodařit na dluh. Potřebuje vizi, potřebuje ambici, ale současně musí stát pevně nohama na zemi. Jsem přesvědčen, že právě takové je programové prohlášení naší vlády, o kterém mimo jiné dnes budeme hlasovat. Náš vládní tým nepřichází sloužit naší zemi a jejím občanům v jednoduchém období. Kombinace nastupující inflace neboli drahoty, energetické krize a epidemie covidu staví naše občany bezesporu před nejsložitější rok od vzniku našeho samostatného státu. Jde o výsledek jak vnějších mezinárodních vlivů, to určitě nepopíráme, tak ale i o neblahý důsledek řady rozhodnutí minulé vlády. My jsme ale připraveni tuto situaci zvládnout a všechny nahromaděné problémy správně řešit. Zároveň ale chceme a vlastně i musíme pracovat na celé řadě dlouhodobých projektů a témat. Musíme proto, že světová ekonomika i evropská politika se rychle vyvíjejí a Česká republika na to musí být schopna adekvátně reagovat, aby dokázala obstát v konkurenci jiných zemí a abychom tak mohli našim občanům zajistit dlouhodobě bezpečnou existenci a také lepší životní úroveň. My si už nemůžeme dovolit odsouvat problémy na další volební období, protože pak by mohlo být už pro všechny nenávratně pozdě. A je jedno, zda se to týká důchodové reformy nebo výstavby jaderných zdrojů. A naopak, když se pustíme do práce hned a dokážeme ji dělat dobře, tak Česká republika bude mít šanci patřit mezi nejvyspělejší země světa. A dámy a pánové, dostat Českou republiku mezi nejvyspělejší země světa, to je ambice, to je společná ambice všech pěti politických stran, které vytvořily tuto vládní koalici. Programové prohlášení, které vám dnes předkládáme, podle našeho názoru ukazuje, kudy se na tuto cestu mezi nejvyspělejší země světa vydat. A prvním krokem na této cestě je, že začneme pojmenovávat a odstraňovat všechny hlavní problémy, které Českou republiku a její občany trápí. A my to opravdu myslíme vážně, když říkáme, že jsme vládou změny pro budoucnost. Chceme totiž lepší budoucnost nejenom pro nás, ale i pro naše děti a vnuky. Co tedy, dámy a pánové, jako nová vláda chceme, co na této cestě k lepší budoucnosti naší republiky nabízíme? V první řadě chceme stát, který nežije na dluh, protože každý dluh se musí jednou zaplatit. A čím později se zaplatí, tím bude větší a splátky bolestivější.
a vedlejším efektem rozhazování vypůjčených peněz státem je pak inflace neboli v důsledku drahota. A s tou se teď naše země a její občané musí potýkat už od loňského podzimu a podle ekonomů bude trvat i po celý tento rok. A proto se musíme okamžitě začít chovat rozumně a rozpočtově zodpovědně. A to nejenom ve vztahu k letošnímu státnímu rozpočtu, ale ke všem rozpočtům budoucím. A proto také naše programové prohlášení obsahuje závazek zahrnout principy zákona o pravidlech rozpočtové odpovědnosti do ústavního pořádku České republiky. Chceme upravit výdajové pravidlo, aby nebylo možné zvyšovat vládní výdaje bez ohledu na naše rezervy a bez ohledu na hospodářskou situaci. Zároveň chceme našim občanům dát jistotu, že stát nebude bezohledně zvyšovat jejich daně. Proto jsme se zavázali, že vytvoříme pravidlo daňové brzdy, které stanoví strop celkového daňového břemene. Jakmile je složená daňová kvota dosáhne, zvyšování daní bude pak automaticky vyloučené. Naše vládní plány zahrnují samozřejmě i celou řadu dalších opatření, zejména v oblasti boje proti daňovým únikům a nelegálním daňovým optimalizacím. Celý dokument máte k dispozici a od minulého týdne je také dostupný pro veřejnost i na stránkách Úřadu vlády. Chtěl bych v této souvislosti zdůraznit, že případná úsporná opatření naší vlády budou maximálně sociálně citlivá a že se nedotknou našich priorit v oblasti vzdělávání, zdravotnictví a sociální péče. Naším cílem je rovněž udržet stávající valorizační mechanismus pro naše důchodce. Jsme totiž přesvědčeni, že šetřit má náš stát v prvé řadě sám na sobě, nikoliv na svých občanech. Bohužel český stát je hodně zbytnělý a ve srovnání s tím, kolik nás všechny stojí, je taky málo výkonný. A toho se týká i náš další závazek. A náš další závazek je, že chceme, aby náš stát byl moderní, chytrý, efektivní a úsporný. Hlavní cestou k tomuto cíli je jednoznačně digitalizace. Adekvátně k tomu můžeme významně ušetřit na úřednících, jejich kancelářích a celkovém provozu státu. A přitom náš občan dostane daleko rychlejší a taky kvalitnější službu. Naše konkrétní plány v této oblasti jsou velice ambiciózní a týkají se prakticky všech rezortů. Ať už jde o revizi jednotlivých úřednických agend s cílem redukovat ty nepotřebné a ostatní případně převést na digitální platformu, nebo o zavedení jednotného elektronického tržiště pro nákupy státu, nebo o další rozšíření checkpointu, vytvoření mobilní aplikace portálu občana, spuštění bezplatného portálu podnikatele, sdílení údajů ze základních registrů, lepší transparence dat a tak dál a tak dál. Chceme důsledně naplnit princip, že tam, kde mohou mezi úřady obíhat data, tam nemá pobíhat občan. Samozřejmě ale myslíme i na seniory, myslíme na občany se speciálními potřebami, pro které zůstane zachována i původní papírová cesta. Modernizace našeho státu by nám měla přinést nejen úspory, ale také možnost zaměstnat ve státní správě špičkové odborníky a budoucí talenty. Bez nich se státní správa ve 21. století určitě neobejde. Bavíme se zde v určité nadsázce o stavbě nových informačních dálnic. Ale České republice bohužel chybí. Bohužel stále chybí i ty původní dálnice, dálnice asfaltové. A celkově zaostává i naše vlaková doprava. A to všechno je taky měřítkem toho, nakolik je náš stát moderní, nakolik je efektivní. Kvalitní dopravní síť je totiž základním předpokladem nejen kvalitního života občanů, ale také základním předpokladem dalšího rozvoje našeho hospodářství. Moderní zemi se prostě potřebujete rychle a s jistotou dostat z jednoho místa na druhé. Moderní zemi potřebujete mít všechny regiony prostupné, dostupné a propojené.
a to jak pro lidi, pro občany, tak pro investory. A proto se naše vláda zavazuje, že do konce svého volebního období rozšíří dálniční síť naší zemi o dalších zhruba 200 kilometrů. Prioritně se zaměříme na pokračování stavby Pražského okruhu, výstavbu dalších úseků dálnice D35 a dostavbu dálnice D1. U nových úseků půjde mimo jiné o další části dálnice D3, o prodloužení dálnic D4, D6, 49 a D55. Zároveň chceme zvyšovat kapacitu vybraných silnic první třídy a budovat obchvaty měst a obcí, které trpí tranzitní dopravou. Naší další prioritou je také výstavba moderních vysokorychlostních tratí, zejména pak příprava klíčových staveb na tratích Praha-Drážďany, Praha-Brno, Brno-Ostrava a Brno-Vídeň. U toho, jak podpořit další rozvoj naší ekonomiky, u toho bych ještě rád chvíli zůstal. Budoucnost našeho hospodářství totiž bude v následujících letech více než kdykoliv předtím záviset na tom, jak se náš stát, naše firmy, naši podnikatelé dokáží přizpůsobit novým trendům, zejména v oblasti nových technologií a průmyslových inovací. Česká republika je proexportně průmyslově zaměřená průmyslová země, ale nesmí být montovnou pro vyspělejší ekonomiky. A zde čelíme dvojímu riziku. Jednak, že bychom mohli mezinárodní konkurenci ztratit svoje výhody a začít zaostávat. A to druhé riziko je, že bychom nezvládli transformaci naší energetiky na nové podmínky a tím ztratili energetickou nezávislost, a tedy i schopnost ovlivňovat ceny pro naše domácnosti a podniky. Tato rizika si velice dobře uvědomujeme, a proto naše vláda chce maximálně podpořit konkurenceschopnost českého průmyslu, mimo jiné i prostřednictvím podpory investic do inovací a nových technologií. Jinými slovy, budeme chtít, aby vznikaly firmy a projekty s vysokou přidanou hodnotou práce. To je cesta, jak může český průmysl udržet krok se světem a obstát mezinárodní konkurenci. Zároveň se ale budeme velmi intenzivně věnovat řešení energetické soběstačnosti České republiky. A i tady jsou řešením právě nové technologie a inovace. Budoucnost naší energetiky totiž vidíme, ona jiná cesta není, v kombinaci jaderné energetiky a decentralizovaných obnovitelných zdrojů. To si ale vyžádá soustředěné úsilí vlády na více frontách najednou. Včetně zahraničí, kde nechceme a nemůžeme ustoupit od záměru uznat v rámci Evropské unie jadernou energetiku jako trvalý udržitelný zdroj a zemní plyn jako klíčové transformační pravidlo. V předloženém programovém prohlášení najdete i další podstatný úkol, který jsme si v oblasti energetiky uložili. Zásadně přispějeme k tomu, aby do roku 2025 na minimálně 100 tisících tuzemských střech vznikly nové fotovoltaické elektrárny. Naše vláda chce rovněž splatit dlouhodobý dluh předcházejících vlád a konečně zahájit výstavbu jaderných bloků v našich stávajících jaderných elektrárnách, a to samozřejmě bez účasti Číny a Ruska. Náš další klíčový závazek se týká podnikatelů. Chceme systematicky podporovat malé a střední firmy, které podle našeho přesvědčení mají tvořit páteř naší ekonomiky. Mně je jasné, že mnozí z těch aktivních lidí už dávno rezignovali na podporu ze strany českého státu, ale přesto jim chci, naše vláda jim chce slíbit několik věcí. Za prvé méně byrokracie a za druhé více podpory právě pro malé a střední podnikatele. A rovněž jim chci dát naše slovo, že s nástupem této vlády skončí ono nechvalně známé a účelové zaklekávání. To samozřejmě neznamená, že stát rezignuje na svou kontrolní roli, ale budeme na všech úrovních prosazovat, aby kontrolní orgány státu postupovaly rozumně s ohledem na
klienta a s co nejmenší byrokratickou zátěží pro kontrolované subjekty. Dámy a pánové, nepůjde to ze dne na den, to neříkám, nepůjde to ze dne na den, ale pevně věřím, že co nejdříve to bude vidět. Naším dalším záměrem je, jak podpořit podnikání a podpořit i celou českou ekonomiku, je otevřít pracovní trh zájemcům o práci z třetích zemí. Podnikatelé potom už dlouho volají a je to věc, která pomůže vyřešit dlouhodobý nedostatek zaměstnanců v oblasti stavebnictví, služeb, průmyslu a sekundárně to samozřejmě pomůže české ekonomice jako takové. Podobné principy, které jsem tady teď zmínil, principy podpory státu, chceme zavést i pro naše zemědělce. Budeme účinněji podporovat rodinné farmy a malé, střední, začínající a ekologické zemědělce. Nechceme, aby zemědělské podniky, bez ohledu na velikost, byly zatíženy zbytečnou či duplicitní administrativou. Zvýšenou pozornost budeme naopak věnovat ochraně zemědělské půdy před degradací, před záborem. Budeme rovněž podporovat biodiverzitu a zadržování vody v krajině. A významným momentem, který určitě ocení široká veřejnost, bude snaha vlády snížit užívání umělých hnojiv a pesticidů ve prospěch organických hnojiv. Změny se samozřejmě dotknou i zemědělských dotací, což je v těchto dnech velmi diskutovaná věc. V první řadě dojde k nastavení jasných pravidel, tak jak jsme to slíbili našim voličům před volbami. Dojde k podpoře tzv. Prvních hektarů a dotace pro největší zemědělské firmy budou zastropovány. A vlastní čerpání dotací bude také přísně kontrolováno i s ohledem na možné propojování firem. Rovněž hodláme bojovat s negativními jevy průmyslového zemědělství, ukončíme podporu biopaliv první generace a také bioplynových stanic, které zpracovávají technické plodiny. Obecně tak budeme různými prostředky naplňovat náš další společný cíl. Chceme, aby naše zemědělství bylo šetrné ke krajině a aby naše lesy, půda i vodstvo zvládly co nejlépe změny klimatu. Zejména voda, kterou jsem zde teď zmínil, tak voda má v našem programovém prohlášení naprosto zásadní roli. Ochranu vody považujeme za prvořadý národní zájem a proto ještě do konce letošního roku předložíme návrh na její zakotvení ochrany v ústavě. Jsme připraveni z evropských i národních projektů, programů podpořit tisíce konkrétních projektů obnovy mokřadů, tůní, malých vodních nádrží, jakož i péči o cenné biotopy, výsadbu zeleně, zlepšení prostorové a druhové skladby lesů nebo revitalizaci vodních toků. Cílem všech těchto projektů a všech těch vynaložených peněz je zadržet vodu v krajině a obnovit přirozený vodní režim. To všechno jsou dlouhodobé investice, to jsme si toho jasně vědomi, jsou to dlouhodobé investice, jejichž efekt nebude vidět ze dne na den, nebude vidět hned. Ale my věříme, že takovouto politiku ocení zejména generace, které přijdou po nás. A když mluvím o generacích, tak významnou roli v plánech nové vlády hrají naše rodiny. Chceme, aby české rodiny měly kde bydlet, chceme, aby naše děti měly dobré vzdělání, které je pomůže dobře připravit na měnící se moderní svět. Náš program pro oblast bydlení je opravdu velice komplexní, proto tady zmíním jen některá hlavní opatření. Počítáme se zjednodušením stavebního řízení. Počítáme s podporou všech typů bydlení, ať už jde o bydlení vlastnické, nájemní nebo družstevní, tak, aby si lidé mohli najít tu nejvhodnější formu pro svou konkrétní životní situaci. Chceme zavést daňové úlevy, chceme v této oblasti snížit DPH, připravit nové finanční nástroje, včetně garancí státu za úvěry. A v neposlední řadě počítáme i s uvolněním vhodných pozemků, které jsou v držení státu a jejich převedením obcím. Chceme je převést obcím za účelem výstavby bytů a
související infrastruktury. Cílem těch opatření, naším cílem je, aby se do konce tohoto volebního období začalo stavět zhruba o 10 000 bytů více ročně, než je tomu dosud. To je náš cíl a je to cíl, jehož naplnění určitě české rodiny jednoznačně potřebují. Naší další prioritou je pak vzdělávání našich dětí. Pandemie a s ní související online výuka nám naplno ukázala, že obsah našich osnov je často zastaralý a jde příliš doširoka, je příliš robustní. Proto jsme se rozhodli, že do konce roku 2023 dokončíme revize rámcových vzdělávacích programů s důrazem na objem, obsah a aktuálnost učiva na základních a středních školách. Zároveň se zaměříme na snížení celkového objemu učiva a podpoříme jeho kvalitu. Zejména porozumění probírané látce, upřednostníme kvalitu před kvantitou, tedy před nadbytečným memorováním. Budeme rovněž usilovat o zvětšení prostoru pro týmovou spolupráci, rozvoj kreativity a individuální přístup k žákům. Zvláštní pozornost chceme věnovat rozvoji znalostí a dovedností, které jsou potřebné v každodenním životě. To je taky důležitý úkol školy. Bude se to týkat nejenom podpory občanského vzdělávání nebo etické výchovy, ale bude se to také týkat finanční a mediální gramotnosti a kritického myšlení. Jsme si zároveň vědomi, že nový přístup ke vzdělání, úprava rámcových vzdělávacích programů, upřednostňování kvality před kvantitou učiva, že to všechno musí být podpořeno kvalitními pedagogy, kteří své poslání budou vykonávat za důstojných podmínek. Proto pro nás platí jednoznačně náš závazek udržet platy učitelů na úrovni 130% průměrné měsíční mzdy. Jak už jsem zmínil, rodina a její stabilita je pro naši vládu zásadní hodnotou. A proto podpoříme i flexibilnější pracovní úvazky rodičům a nabídneme jim lepší možnosti, jak sladit profesní a rodinný život, aby si lidé mohli dovolit věnovat více času dětem a péči o blízké a neznamenalo to pro ně v každém případě propad životní úrovně. Rádi bychom v tomto volebním období také splatili obrovský dluh minulých vlád vůči našim spoluobčanům v aktivním věku. Chceme, aby tito lidé, mladší generace, měli jasno, jaký budou mít jednou důchod, aby měli jistotu, že jejich život bude i ve stáří důstojný. Proto jsme se v tomto programovém prohlášení vlády zavázali, že do konce roku 2023 předložíme skutečnou důchodovou reformu. Její návrh se bude skládat ze dvou hlavních složek a třetí dobrovolné. Základní složka bude reflektovat požadavky na důstojnost života a finanční možnosti státu. Zásluhová složka bude vycházet z odvodů do pojistného systému a počtu vychovaných dětí a dobrovolná složka bude zřízena ve formě státního nebo veřejnoprávního fondu tak, jak je to obvyklé v zahraničí. Jsme přesvědčeni, že všechna tato opatření, zmínil jsem zde jenom některá, všechna tato opatření ve prospěch našich rodin a jejich jednotlivých členů jsou tou nejlepší investicí do budoucnosti našeho státu. Dámy a pánové, na závěr bych se rád krátce zastavil u vnějších vztahů, u problematiky zahraniční politiky Evropské unie a zajištění naší vnější bezpečnosti. Evropské předsednictví, které je před námi ve druhé polovině letošního roku, přinese České republice naprosto unikátní příležitost vrátit našemu státu na mezinárodní úrovni pověst spolehlivého a respektovaného partnera, pověst, kterou jsme si v posledních letech ne úplně ve všech směrech udrželi. Chci zde zdůraznit, že naše vláda je si vědoma své odpovědnosti vůči Evropské unii, Severoatlantické alianci, že
vnímáme tyto instituce jako společný prostor, jehož výslednou podobu, názory, postoje můžeme a musíme my, Česká republika, aktivně vytvářet a ovlivňovat. A to je důležité, podílet se na aktivním vytváření a ovlivňování toho, co se třeba odehrává v Evropské unii. Chtěl bych tady znovu zopakovat, že chceme, aby Česká republika byla státem, který patří do demokratické Evropy a který ví, že hodnoty svobody a demokracie je třeba aktivně bránit a prosazovat je. V našem zájmu je demokratická, nebyrokratická, spravedlivá a obchodně otevřená Evropská unie s důrazem na dodržování občanských svobod. Evropská unie je živý projekt, to je nám jasné, je to živý projekt, který se neustále vyvíjí. A my budeme podporovat takovou její formu, která upřednostňuje principy subsidiarity a proporcionality, umožňuje členským státům realizovat svoje zájmy a zajistí také pravomoci členských států tak, aby nevzrůstal demokratický deficit. Zároveň bych rád zmínil, že do konce roku 2023, a to už se týká zahraniční politiky, předložíme tomuto parlamentu ke schválení zákon sankcionující hrubá porušení lidských práv, který je znám jako tzv. Magnitského zákon. Jsme přesvědčeni, že půjde o jasný signál toho, co chce naše vláda prosazovat v zahraniční politice, a je to i přihlášení se konkrétním krokem k tomu, co jsme označili jako havlovskou tradici naší zahraniční politiky. Do této kategorie ale také patří i jiná věc, náš další závazek, který se týká obrany naší země. Všichni sledujeme zhoršující se bezpečnostní situaci, nemůžeme před ní zavírat oči, a třeba ta aktuální situace na východních hranicích Ukrajiny ukazuje, jak je důležité chránit naši vnější bezpečnost a že na její obranu nelze rezignovat. Naopak. A právě proto budeme navyšovat výdaje na obranu naší země v souladu s našimi aliančními závazky tak, aby dosáhly 2% hrubého domácího produktu už v rozpočtu na rok 2025. A počítáme i s tím, že tuto úroveň obranných výdajů legislativně zakotvíme jako minimální hranici i pro další rozpočty a další vlády, které přijdou po nás. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, dámy a pánové, mohl bych tady hovořit ještě dlouho a představovat jednotlivé body našeho programu a programového prohlášení. Mohl bych zde mluvit o našich plánech v oblasti zdravotnictví, o tom, jak chceme podpořit českou kulturu, nebo o záměrech v oblasti vnitřní bezpečnosti, justice nebo legislativy. Všechno ale máte pečlivě sepsané, máte to k dispozici na svých stolech a hlavně už několik dní, zhruba týden, probíhá na všechna předložená témata i celkem bohatá veřejná debata, a to je dobře. Mým záměrem tady bylo představit vám osobně aspoň ty nejdůležitější úkoly, které si tato nová česká vláda vytyčila na následující 4 roky. Vím velice dobře, že jde o plány velmi ambiciózní, to nijak netajíme, ale taky víme, že je všechny musíme začít naplňovat a začít je naplňovat co nejdříve. Naše země si nemůže dovolit žádné další zpoždění. A proto taky od samého počátku, od nástupu naší vlády, volíme politiku otevřenosti. Nechceme a nesmíme a nebudeme občanům lhát a zatajovat problémy, i když to pro nás třeba někdy může být nepříjemné. A už vůbec se nebudeme tady za 4 roky tvářit, že jsme si tyto sliby nikdy nedali. Ty sliby, o kterých tady mluvím, to jsou sliby, které bereme vážně a budeme z nich chtít tady skládat za 4 roky účty. Každý z nás, tak jak tady sedíme, my se totiž opravdu cítíme být vládou změny. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci,
Děkuji vám za vaši pozornost a jménem svým i nové vlády České republiky vás v souladu s ústavou žádám o vyslovení důvěry. Já děkuji panu premiérovi Petru Fialovi a zahajuji rozpravu, do které se přihlásili s přednostním právem poslanci Andrej Babiš, Alena Schillerová, Tomio Okamura, Radim Fiala a následně zatím 33 poslankyň a poslanců. Tak jak můžete vidět na tabuli, jenom pro vaši informaci, ti, kteří jste se přihlásili písemně, už třeba s předstihem, tak jste už zadáni i do systému elektronického, abyste věděli, v jakém pořadí se hlásíte. Nyní tedy přistoupíme k rozpravě, která je zahájena. Já poprosím s přednostním právem předsedu Hnutí ANO Andreje Babiše. A než dorazí k pultíku, tak ještě přečtu jednu omluvu od pana poslance Radka Kotena, který se z dnešního dne omlouvá z důvodu zdravotních. Prosím, máte slovo. Takže dobrý den všem, vážená paní předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci, vážený pane premiére, vážená vládo. Děkuji za slovo. Ale hned na úvod musím říct, že hnutí ANO nebude hlasovat pro důvěru nové vlády. My skutečně nemůžeme podpořit vládu, která záměrně klame občany, slibuje to, co nikdy nemůže splnit a místo konkrétních řešení nabízí otřepané fráze a nic neříkající floskule. A já jsem to programové prohlášení vlády četl několikrát a přiznám se, že ještě nikdy ani naše vlastní programy prohlášení vlády jsem tolikrát nečet, jak to vaše. A my od představitelů pětikoalice stále slyšíme tutéž obehranou písničku, kterou omílají poslední 3 měsíce. Dokola opakují, jak jsme na tom prý špatně, v jak katastrofálním stavu jsou prý naše finance, jak prý máme extrémní zadlužení, jak prý jsme málo dbali o budoucnost naší země. Dokonce před časem padla taková absurdita, že se snažíme dělat všechno proto, abychom vám předali zemi, co v nejhorším stavu. Co to vypovídá o myšlenkových pochodech autorky, ať každý posoudí sám. Ale jen pro připomenutí. My jsme tu pandemii řešili ještě 4 hodiny předtím, než jsem panu premiérovi Fialovi předal klíče od Strakovy akademie 17. prosince 2021. Nová vláda každým svým výrokem potvrzuje, že pokračuje v předvolební kampani. Dál si jede svého antibabiše, dál překrucuje skutečný stav věcí. Dámy a pánové, pokud to nevíte, tak už je 3 měsíce po volbách. Lidé nejsou zvědaví na vaše výmluvy, stížnosti a vykrucování. Lidé čekají, že konečně začnete makat, předložíte konkrétní návrhy a začnete plnit to, co jste jim před volbami naslibovali. A že toho bylo. Slíbili jste, že lidem nesáhnete na platy ani na důchody a že nebudete zvyšovat daně. Slíbili jste zvyšovat daňové slevy na poplatníka, zvednout hranici pro platbu DPH a snížit sociální pojištění pro zaměstnavatele. To je dobrá zpráva pro zaměstnavatele a určitě můžete počítat s našimi hlasy. Jen bych vám chtěl připomenout, že to rozpočet bude ročně stát 35 miliard korun a navíc sociální pojištění představuje zdroj pro důchody. Ale to vy určitě víte, stejně jako víte, že EET přineslo do kasy 33 miliard korun navíc a kontrolní hlášení rok co rok 10 miliard. Hlavně, že se programem prohlášení zavazujete, že snížíte rozsah šedé ekonomiky, ale děláte pravý opak.
Možno pan ministr financí by se měl podívat, jaký byl VAT gap v roce 2013. VAT gap je to, co nám ukradli na DPH. Hlavně pohonných hmotách. Vzpomeňme si na lehké topné oleje. A kolik byl VAT gap v roce 2013? No 19%. A 2016? 11,9%. To jsou stovky miliard, které se tady rozkrádaly neplacením spotřební daně a DPH na pohonné hmoty. A to kontrolní hlášení přineslo 10 miliard. A já nevím, jak vy to chcete změnit. To jsou ty karusely, které my jsme zničili. Ano, my jsme jich zničili. Slíbili jste zkrotit inflaci, zdražování a vysoké ceny energií. A také jste před volbami slibovali, že ušetříte rok co rok 100 miliard, co dnes už také neplatí. Naslibovali jste lidem hory doly a když jste věděli, že to nikdy nemůžete splnit, proto zřejmě pan premiér Fiala varoval před spasiteli a populisty, musím říct upřímně, že takovou sebakritiku jsem od pana premiéra nečekal. Vy zkrátka cítíte, že vám teče do bot, že si vytváříte alibi, abyste ospravedlnili, proč své voliče zase, a jako vždy v minulosti, podrazíte a zapomenete na své předvolebné sliby. To je důvod, proč pan premiér Fiala ve svém novoročném projevu lidem tvrdil, že rok 2022 bude jedním z nejsložitějších a nejtěžších od vzniku samostatné České republiky. Jako to je vážně mířeno? To pan premiér nemá k dispozici fakta, nebo si jen záměrně vymýšlí, nebo uznává, že jeho tým na řízení země prostě nemá, nebo si s nám nevěří. Jestli někdo zažil složité období, tak to byla naše vláda. Posledné dva roky jsme neřešili v podstatě nic jiného než covid. Cháněli jsme vakcíny po celém světě, stejně jako oxygenátory na Novém Zélandě, postele od Linetu, řešili strategii očkování, nakupovali monoklonální koktejly i nové léky proti covidu. Za poslední dva roky jsme sedmkrát museli řešit rozpočet, abychom dali lidem peníze a udrželi zaměstnanost. A pak jste přišli vy a vy jste nám celé to období covidu jenom házeli klacky pod nohy a zneužívali jste to politicky jako jediná opozice v celé Evropě. Nikdo to nedělal. A vy jste přišli a jste nás kritizovali, že jsme dali lidem, firmám, ale i krajům, městům a obcím málo peněz. A teď nás kritizujete za deficit a dluh, protože jsme podle vás jim dali moc. Takže s námi si fakt člověk nevybere. Vždycky je všechno špatně. Teď máte na starosti pandemii vy. A když vidím ten zmatek, co zatím předvádíte, jen se mi potvrzuje, jak jste šli do vlády nepřipraveni. Naštěstí nemusíte řešit covid od nuly a počty hospitalizovaných stále klesají díky opatřením, které přijala ještě naše vláda. Máte dostatek vakcín, máte dostatek monoklonálních látek, máte dostatek léků, máte, a já se k tomu dostanu, protože pan ministr Rakušan se ptal paní Vildumetzové, že co my jsme udělali, tak o tom budu mluvit tady dlouze. Co jsme udělali? No, vy máte 499 očkovacích center, které jsme my vytvořili. A z toho 167 bez registrace. A kolik jsme podali vakcín? 16 milionů 88 tisíc. Takže ptát se, co jsme udělali, je skutečně směšné. Ano, a vypadá to, že máme štěstí a já jsem rád za to, že ten omikron, zatím každý o něm mluví, ale není to zabiják. A počty hospitalizovaných klesají, a je to dobře. Ale vy říkáte, ano, omikron přichází. A co jste udělali? No zrušili jste DPH. My jsme ji odpustili. DPH na roušky a respirátory. 21%. Prostě to zrušili. Aby to bylo drahší? To nechápu. Takže ohledně ty situace. Já skutečně, upřímně vám i naší zemi přeji, abyste nemuseli řešit takové krizové situace, jako bylo tornádo na jižní Moravě, přívalové deště, evakuace našich lidí z Afghánistánu a plno dalších věcí. Takže mluvit o tom, pane premiére, prostřednictvím paní předsedající, že to bude nejsložitější a nejtěžší, já doufám, že ne. A já myslím, že i lidi si to myslí, že to tak nebude. A Česká republika zažívá jedno z nejlepších období své historie a k tomu se ještě dostanu.
Naštěstí jsme za vás spoustu projektů připravili, takže nemusíte vymýšlet nic. Stačí, když budete realizovat naše projekty a vyčerpáte těch téměř 1 000 miliard, co jsme zařídili z evropských fondů. A téměř 1 000 miliard modernizačního fondu. Už jenom tento rok tam nateče od začátku 66 miliard. A my jsme přece tady chtěli lidem dát tyhle peníze a zaplatit za ně obnovitelné zdroje. To je ta položka těch 1500 korun, které jsme zdědili z toho solárního tunelu za vašich časů. Takže jediné, co se od vás očekává, že to budete čerpat. Vy už nebudete jednat o penězích. Za období naší první vlády jednal pan Nečas. A my jsme to vyčerpali. Ano, a od vás se čeká jenom, že to vyčerpáte. Takže znovu opakuji, Česká republika zažívá nejlepší období od svého vzniku. Na to jsou jasné statistiky a čísla, a to jak česká, tak i zahraniční. Když nejste schopni skutečný stav věcí přiznat a překrucujete fakta, jak se vám to hodí, tak já vám rád vše sdělím. Začnu financemi. Můžete 100krát opakovat ty svoje lži o rozvrácených financích, ale čísla mluví jasně. Česká republika je 6. nejméně zadluženou zemí Evropské unie. Ano, vážení občané, 6. nejméně zadlužený zemí Evropské unie. A to i navzdory 2 strašlivým rokům s covidem. Ano, my jsme se zadlužili kvůli covidu. Dluh vůči HDP je 43,5%. A to je stále méně než dluh, který nám zanechala Nečasova vláda, ve které seděl pan premiér Fiala, který nás opakovaně kritizuje za dnešní zadlužení. Před covidem jsme měli dluh vůči HDP, dokonce my jsme ho znížili na 29%. Já jsem jako ministr financí ho znižoval a paní Schillerová v tom pokračovala. To jen pro osvěžení paměti. Mimochodem, nynější dluh opticky umožnilo i to, že obce a kraje se doslova topí v penězích. Mají rekordní přebytky hospodaření. Ano, my jsme i celý covid zaplatili samosprávě. I ty testy, odměny, sociálních službách, záchrance a tak dále. Takže kolik měli na kontech obce a města? 313 miliard a kraje je 71,5 miliardy. Praha dokonce sedí na 90 miliardách a pravděpodobně pod vedením pana Hříba se chystá otevřít vlastní banku, když není schopna investovat. To není možný, kolik mají peněz a stále víc a víc. Ale na co to mají, když neinvestují? Takže když tady mluvíte o katastrofální situaci kvůli dluhu, tak se, jak říká váš ministr financí, vraťte laskavě nohama na zem vy. Rakousko má dluh 87,2%, Německo 73,1%, Francie 117,4%. Průměr zadlužení vůči HDP v Evropské unii je 94,4%. A v eurozóně dokonce 102,4%. A my máme, opakuju, 43,5%. Ano, 43,5% je méně než 44,4%. To bylo 2013. Takže znovu opakuju, že ten dluh je menší. Takže já vás prosím, už to neříkejte. Máme na to i tabulku tady. Ale tu všichni znají. My ukazovali 100krát. Paní Schillerová předložila jasný plán konsolidace našich financí po covidu. Udělala to do roku 2024 a ta predikce je fiskální predikce s plánovanými úsporami v roce 2024 49% a fiskální predikce autonomní vývoj 51,3%. To znamená, že není žádná obava o naše finance. Vy jste stále strašili, ano, strašili jste naše důchodce, že nebude na důchod a ty nesmysly. Není to pravda. Máme zdravé veřejné finance. A opakovaně nám to potvrzují renomované mezinárodní ratingové agentury. Naposledy v prosinci Fitch na hodnotě AA-. Stejně jako má Británie. Máme stejně zdravé finance. Zatímco ostatní mnohem zadluženější země se z krize snaží postupně a v klidu proinvestovat,
jak jsme to plánovali i my, tak vy se z krize zase chcete dostat drastickými škrty. Copak jste se nepoučili z toho, jak Nečas s Kalouskem vystrašili lidi a sebrali jim peníze a zbytečně zadřeli celou ekonomiku na roky dopředu? Evidentně ne. I když jste své plány, že z našeho návrhu letošního rozpočtu škrtnete 125 miliard už upravili a teď mluvíte o 80 miliardách, přitom vaši vlastní ministři mluví o tom, že ušetří maximálně jednotky miliard, ale já bych rád viděl ty jednotky. Dejte nám to do detailu, do koruny, ukažte nám. My vám budeme fandit, když ušetříte. My jsme se snažili, ano, můžeme se bavit o zákoně o státní službě, jaká je tam rezerva, kolik se dá zredukovat, fajn, v tom vás určitě podpoříme. Ale vy dobře víte, že těch 80 miliard je naprosto nereálných. A vy to dobře víte a lžete dál. Ano, můžete samozřejmě sesekat slevy na jízdném pro seniory a studenty, které jsem prosadil, a co byla taky vlajková loď pro nás, protože důchodci zkrátka si to zaslouží a můžeme se samozřejmě o tom bavit, ale to budou jen drobné, bez toho, aniž byste sahali lidem na platy a důchody, zastavili výstavbu dálnic a silnic nebo osekali rozpočet armádě, tedy přesně to, co jste slibovali, že neuděláte, těch 80 miliard úspor prostě nedáte. Já nechápu, prostě neřekli, jo, my jsme si mysleli, neměli jsme informace, teďka to vidíme, sorry, omlouváme se, ale vy stále o tom mluvíte dál, přitom dobře víte, že to není pravda. Stejně je to s inflací. Nedokážete zkrotit inflaci, kterou jste přišili mně a občanům jste lhali o Babišové drahotě. A mimochodem, když už jsme u té inflace, která je teda teď asi už vaše, nebo nevím, ještě stále je to Babišová, tak pojďme se o tom bavit. Dneska vyšla statistika za prosinec, já jsem ještě nečet, ale vezmeme si statistiku za listopad. A víte, jaká byla inflace v listopadu? Navýšení porovnání s říjnem o 0,2. Proč? No protože jsme měli mínusovou inflaci u elektřiny. 16,2%. A proč? No protože paní ministrině Schillerová zrušila DPH 21% a ty lidi to vidí na fakturách za listopad i za prosinec. A zemní plyn? Mínus 11,5%. Takže díky tomu, že jsme zrušili DPH na elektřinu, zimní plyn, je minusová inflace za říjen. Takže já se teďka jenom ptám, jak vy teda zařídíte tu inflaci. Jo? Takže máte nového ministra zahraničí, mladý perspektivní politik, tak měl by zaletět za kartelem ropným. Nech zaletí za šejky a řekne jim, tak hele, koukej, tak teďka vyjednám tu ropu. Nebo říkal, že bude mluvit s Lavrovem. Nevím, jestli už má mobil, já vám ho můžu sehnat někde. U Orbána například. A co bude dělat s tím plynem vlastně? Takže, ne, já nemám ten mobil. Takže samozřejmě jsou to nesmysly. Ano, Viktor Orbán si koupil zemní plyn přímo z Ruska na 15 let. Protože má svůj RWE a Transgas. My ho už nemáme. Vy jste to si všechno prodali. Všechno jste prodali. I ten ČEZ jste zprivatizovali. Kdyby tam nebyli minoritáři, tak jsme už dávno mohli lidem pomoci velice konkrétně. Takže všechno je to globální inflace. Zemní plyn, ropa. Víte, kolik například v říjnu, jaký tam byl nárůst pohonných hmot? 32,8%. Natural stál 37 korun. No a proč? No protože zkrátka ropu dovážíme. Tak to je ta globální inflace. Tak proč jste o ní mluvili, že za to můžeme my, když to není pravda? A my jsme efektivně proti ní bojovali. A samozřejmě velký vliv mají emisní povolenky. A ty se staly předmětem spekulantů. A já jsem to opakovaně kritizoval na Evropské radě a opakovaně jsme vyzývali ostatní země, aby se změnila ta směrnice. Aby MiFID směrnice, která je nesmyslná,
byla jenom pro ty, kteří to nakupují. A já budu držet palce a určitě samozřejmě my jako opozice podpoříme pana premiéra Fialu, aby v tom pokračoval, aby hledal spojence. No a pojďme si teda říct, a pan premiér to taky řekl ve svém projevu, že my jsme měli způsobit inflaci tím, že jsme dali peníze lidem. Jo? Úplně neuvěřitelné. Úplně neuvěřitelné. Takže já len říkám, že pokud skutečně vaše vláda bude škrtat, tak v kombinaci s těmi teoretiky z České národní banky, který ničí tuhle ekonomiku a ničí lidi, to je úplná katastrofa. Takže co je to ta inflace? No tak inflace je co? Tak ceny rostou, proč? No když je něčeho málo, ne? Čeho? Tak se, pane premiére, prosím vás, prostřednictvím paní předsedající, podívejte například na ty potraviny. Co tam rostlo a nerostlo? No co tam rostlo nejvíc? No zelenina. A proč? No protože jste po revoluci řekli, že všechno si dovezem. A kolik máme dneska sebestačnou zelenině? No 30%. A přišel covid a celá jižní Evropa moc nepracovala. No tak samozřejmě tam vyletěly ceny zeleniny o 4,2%. My jsme byli kdysi bramborářská velmoc, no už nejsme. Všechno jste zničili, brambory 8,1. Takže se dívejme na to, ovoce jenom 1,6. Takže na to stačí selský rozum, abych pochopil, že inflace způsobená tím, že my jsme dali peníze lidem, je nesmysl. Protože úspory domácnosti meziročně stouply o 547 miliard za 2 roky. Víte, kolik mají úspory lidi? 3353 miliard. Takže občané si dneska hravě koupí státní dluh, když budou chtít. Když jsem byl v Japonsku a ptal jsem se ministra financí, kterému je 90 let, jestli se nebojí zadlužení 250% vůči HDP, on řekl, ne, Japonci mají dost peněz. A rádi si ten dluh koupí. Skvělý produkt paní Schillerové. Dluhopisy, ne? Toto je dluhopis Zdeňka Šikla, to je můj kámoš. Důchodce z Ostravy, stále mi nadává, že v Polsku jsou levné potraviny na drahé, ale říkám, že máme největší koncentraci řetězců, tak nech se obrátí někde jinde. On si koupil ten dluhopis za 100 tisíc a dostane teďka 6%, super. A co říká pan ministr financí? No, že mu to veme. Jaký má být cíl? No, cíl má být takový, aby lidi si koupili státní dluh, protože oni věří tomu. A postupně dneska, kolik vlastní občané České republiky našeho státního dluhu? Za 80 miliard. A to je skvělý, to je už přes 3%. A to je ta správná strategie. Takže ta inflace, se vrátím k tomu. Čeho je toho málo? Kde je ta inflace? Byty. No jasně, že byty. Pan premiér tady mluvil o tom, já jsem to nepochopil v tom vašem programu prohlášení vlády, že vy jste původně říkali před volbami, že budete stavět 40 tisíc ročně těch bytů, teďka je to nějakých 10 tisíc nad něco, by to absolutně nepochopitelné. Ano, bytů je málo a ceny stoupají, takže když je něco málo, tak je inflace, takže je to logické a ty nesmysly, co vykládají, ty teoretici z České národní banky, jediná banka v Evropě, na světě, která navyšuje stále úroky. Navyšuje. Peklo. Co je tohle? Přichází hypoteční zoufání. Sazby rostou. Víte, kolik vzali naši občané minulý rok hypoték? 430 miliard. A to je skvělý. Skvělý. A teďka přichází ČNB, Rusnokova drahota a všechno jim zničí. Budou muset platit hypotéky. A kolik? 1,5 miliona lidí má hypotéky. V hodnotě 1577 miliard. Minulý rok vzali 430 miliard lidí hypotéku. A proč by si je nemohli vzít? Ale teďka, kolik budou platit těch procent? Samozřejmě nemá každý fix. Takže to jsou věci, které jsou nenormální.
Evropská centrální banka má nulovou sazbu, nulovou, takže jejich občané platí nula, firmy platí nula, občané platí nula. Ano, a komu to teda dělá prospěch? No samozřejmě bankám, oni na tom vydělají. Naše banky zdraží úvěry a lidem hypotéky. No a k tým bytům samozřejmě, co vy uděláte? My jsme tady bojovali za ten stavební zákon, no a vy ho zablokujete. Tak když chceme stavět, my vás podpoříme, stavme. Na kterém místě jsme? Někde 157 nebo nevím. Strašné. Takže tohle je ta inflace, pane premiére, prosím vás. Doufám, že jsem se to snažil vysvětlit. Ve vaší vládě jenom jeden ekonom, tady pan ministr Síkela, absolvent zahraničního obchodu jako já, akorát o 13 let později. Takže snad jim vašim kolegům to pan Síkela vysvětlí, pokud to nepochopili. Takže to není naše inflace. A co my můžeme udělat proti inflaci? Prosím vás, proč jste nezrušili DPH teda lidem v lednu, jak my? V lednu skočí ceny energii o 21%. Kvůli vám. Proč jim to nechcete dát? Proč? Já to nechápu. Takže centrální banka, katastrofa, jediná. Ani Fed nezvýšil sazby, ani britská Bank of England. Nikdo, jedině ČNB, která papouškuje ty teoretické nesmysly. Ano, stále dokola. Jo, že to má efekt, že je silná koruna, no jasně. Takže exportéry, welcome, budete méně inkasovat. A náš domácí průmysl, kterému konkuruje zahraniční dodavatele s nízkým, s pevnou korunou, no tak to je druhá rána do kolena. Takže tak to je naše slavná ČNB. Samozřejmě nezávislá, ale nicméně si dovoluji to komentovat, protože samozřejmě ty svazy průmyslu a nevím, kdo všechno, ty mlčí. Nevíme proč, ale asi tušíme. Takže tolik je to s tou inflací. Česká národní banka jako jediná centrální banka v Evropské unii penalizuje vlastní občany i ekonomiku a hraje bankám a myslí si, že zvyšování úrokových sazeb někomu pomůže. No jasně bankám. Takže ČNB zasadí ránu naší ekonomice a našim občanům a bohužel je to tak, ale evidentně nová vláda to moc nekomentuje. Takže já bych vás chtěl poprosit, aby se skutečně ještě znovu zvážili ty návrhy na podporu našich občanů z hlediska elektřiny a plynu, abyste zrušili tu DPH. To je skutečně jediné řešení, jak lidem pomoci překonat energetickou krizi. Ne ty vaše výmysly, jimiž jedině zahltíte úřady práce a budete lidi tam nutit chodit čepicí v ruce, aby vyplnili nějaký ponižující formulář. Já vidím totiž problém zejména v rodinách, které zatím na sociální dávky neměly nárok, protože zejména zvládali situaci jen tak. Teď ale na bydlení nebudou mít peníze, přitom ale stále budou mít relativně vysoké příjmy, takže na dávky stejně nedosáhnou. Ale, a to ani nemluvím o tom, že například matka samoživitelka, která má zaměstnání a někdy i dvě, a zároveň pečuje o děti, si bude muset vzít dovolenou, jít čekat na úřad práce, snažit se ve složitém systému zorientovat, vše dokládat a pak stejně bude mít smůlu. Úřady práce už takhle nestíhají, já jsem zvědavý, jak to budou stíhat, až se počet žadatelů zvýší. Jednoduše řečeno, vláda počká, až rodiny spadnou do chudoby a pak teprve jim nabídne pomoc v uvozovkách. Smysl by ale dávalo pomáhat tak, aby lidé z nižší střední třídy do chudoby vůbec nespadly. Tímto směrem ale nepodnikáte vůbec nic. Takže se kvůli vám, lidem, už tento měsíc skokově zvýší ceny elektřiny a plynu o 21% jen proto, že nedokážete zkousnout, že odpuštění DPH vymyslela naše vláda. A vy zkrátka, vy nám nepřiznáte vůbec nic, nikdy. Když jsme otvírali D1, tak já jsem řekl, že první dva úseky začal stavět pan ministr dopravy Stanjura. Ale vy jste nám nikdy nic nepřiznali. Neuvěřitelné. To je ta objektivita.
Takže v minulosti samozřejmě jste řešili energie, z toho vznikl akorát ten solární tunel za 1 000 miliard, který nás dodnes stojí 27 miliard ročně. Tak nevím, jestli to není ta položka z těch 80 miliard, kterou říkáte, že zkrátka zvládnete a škrtnete. V tom se totiž my zásadně lišíme. My jsme peníze investovali vždy do lidí, tradiční strany, vždy do svých kmotrů, lobbystů, poradců a hlavně do sebe. Náš dluh vznikl proto, že dorazila pandemie a že jsme se rozhodli udržet ekonomiku v chodu, nenechat lidi bez práce a občanům, firmám, krajům, městům a obcím dát peníze. Celkem jsme naše podniky, živnostníky a zaměstnance podpořili v rámci protikovidových programů 552,7 miliardy korun. Díky našim krokům úspory domácností stouply od října 2019 do října 2021 o 547 miliard. Tak když se zvýšily úspory domácnosti, jak mohli udělat tu inflaci? Vždyť to je nesmysl, pane Bože. Různí experti to opakují, kteří samozřejmě jsou jenom teoretici. A celkově jsou ty úspory, to už jsem říkal, 3323 miliard. A vy jste hned zrušili ty dluhopisy a za co vás kritizoval i největší symbol polistopadové korupce dokonce. Zakladatel toho Bčka ODS. Všichni vědí, kam šel náš dluh. Do lidí, do krajů, města, obcí. Ale nikdo neví, kam mizely peníze, kvůli kterým jste zadlužovali vy Českou republiku. Do lidí jsme investovali celé 4 roky naší vlády, ať už snižováním daní nebo zvyšováním platů. Od roku 2017 jsme snížili daně o 476,6 miliardy a zrušení superhrubé mzdy zvýšilo všem zaměstnancům český výdělek o 7%. Uhájili jsme 15% sazbu daně z příjmu pro OSVČ. Naše hnutí celou dobu, co je ve vládě, snižuje daně. Do snížené sazby DPH 10% jsme postupně převedli léky, dětskou výživu, knihy, točené pivo, nealko, dodávky tepla, vodné, stočné, hromadnou dopravu, stravovací služby, kadeřníky, opraváře i domácí péči. Splnili jsme slib, že průměrný důchod bude 15 000. Konkrétně byl loni 15 351 korun měsíčně. A my jsme měli programu 20 000. Vy v tom programu prohlášení vlády nemáte žádné čísla vlastně. Vy tam nic nemáte. To je jediné, je 30% pro učitele. Průměrné. Jinak tam není žádné číslo, nic, žádné termíny, jako to je tak nekonkrétní, neuvěřitelný, tak si to porovnejte s naším. Přitom v roce 2017 byla průměrná penze 11 745 korun. Lidem nad 85 let jsme přidali 1000 korun navíc měsíčně. V prosinci 2020 každý senior dostal jednorázový příspěvek 5000 korun kvůli pandemii. A od 1. ledna 2023 se důchod seniorům zvýší o 500 korun za každé vychované dítě. Tak já jsem zvědav, jak s tím naložíte. Začátkem roku průměrný důchod roste na 16 271 korun a v červnu proběhne další valorizace o 700 korun, takže průměrná penze tak bude skoro 17 000 měsíčně, což je pojistka proti inflaci pro důchodce, takže to je zákon, kde kvůli inflaci, no díky inflaci, důchodci dostanou v červnu nebo v červenci dalších 700 korun měsíčně. Takže já doufám, že to těm důchodcům neseberete, stejně jak jste to vzali zaměstnancům. Přidávali jsme i ostatním skupinám, které jste vy, když jste byli u moci, systematicky ignorovali. Po 12 letech jsme zvýšili rodičovský příspěvek z 220 000 na 300 000. My jsme měli v programu 400 tisíc, vy tam nemáte nic. Pro samoživitelky jsme schválili náhradní živé. Pěstounům jsme zvýšili odměny a prosadili zrušení kojeneckých ústavů. Zvedli jsme příspěvek na péči ve třetí kategorii z 9 900 korun na 13 900 korun měsíčně a ve čtvrté kategorii z 13 200 na 19 200 korun měsíčně. A dbali jsme na to, aby rostly platy. V roce 2017 byla průměrná mzda 29 504 korun a na konci roku 2021 byla 37 043 korun. Minimální mzda v roce 2017 byla 11 000 korun a od ledna jsme zvýšili na 16 200. Programem prohlášení vlády mluvíte o nějakém vzorci, že se to na něco naváže, tak já napětě čekám, jak to vyřešíte.
Učitelé v roce 2021 brali v průměru 45 342 korun hrubého měsíčně, přesně jak jsme slíbili. V roce 2013 po vašich vládách byl plat učitelů 26 111 korun hrubého měsíčně a vy jste, pane premiére, prostřednictvím paní předsedající, jako ministr školství za rok a půl navýšil učitelům platy o závratných 122 korun, my o 20 000. Nepedagogové dostávali v průměru 25 000 hrubého, v roce 2013 to bylo dokonce jen 15 180. Průměrný služební plat u vojáků loni vzrostl na 40 451 korun. Policisté a hasiči brali průměrně přes 50 000. Zdravotní sestry 58 200 a pracovníci sociálních služeb 35 880 korun. U HDP na hlavu v paritě kupní síly. A teďka poslouchejte, vážení občané, když teda někdo tvrdí, že jsme na tom špatně, protože to samozřejmě není pravda. V paritě kupní síly jsme tak loni se dostali na 94% průměru Evropské unie. Předběhli jsme Portugalsko, Španělsko i Itálii. A v České republice je i po dvou letech pandemie míra ohrožení příjmovou chudobou jedna z nejnižších v Evropské unii. A co vy jste udělali jako první věc? No normálně jste lidem vzali peníze. A jak to sliboval pan premiér Fiala před volbami? Pro mě, říkal, pro mě je důležité, abychom šetřili na státu, jeho provozu a ne na lidech. Sliby chyby. Stačil měsíc a už jste porušili první slib a další budou kvapem následovat. Hygienikům, nepedagogickým pracovníkům a úředníkům jste platy rovnou zmrazili a peníze pro vojáky, policisty a hasiče jste osekali do takové míry, že to v žádném případě nepokryje inflaci. A učitelům, o kterých tvrdíte, že jsou vaší prioritou, jste dali navíc směšná 2%. Reálně ale jejich příjmy klesnou minimálně o 4%. Přitom jde mnohdy o procese, které odedřely celou pandemii. Jenom zdravotníkům jste nemohli sáhnout na peníze, protože těch 6%, kterými se teď chlubíte, prosadila naše vláda do úhradové vyhlášky. Stačil měsíc ve funkci a lidem snižujete životní úroveň a ušetřili jste tím útokem na platy lidí všeho všudy 5 miliard nebo 4,5. Přitom byli v návrhu našeho rozpočtu. Není pravda, jak říkal ten ministr, že tam nebyli. Bylo tam 13 miliard na té platy a vy jste jim je vzali. Ale samozřejmě, když jde o vaše kapsy, dokážete být neobyčejně štědří. Když jsem navrhl zmrazení platu politiku, tak to vaši senátoři smetli, protože to byl prý populismus a nebylo to prý důstojné. Teď, když jste zjistili, že to lidem vadí, slíbili jste zmrazit platy na rok. Ale senátoři najednou převedli veletoč, že to teď prý podpoří. Než to ale stačíte schválit, nebo už jste to včera schválili na rok a my jsme to chtěli na pět, protože si myslíme, že příjmy poslanců jsou skutečně nadstandardní, tak ty platy aj tak stejně od února zrostou 6%. A i kdybyste to stihli, tak jste navrhli zmrazit i platy soudcům, takže počítáte patrně s tím, že to napadnou a ústavní soud jako v minulosti celé zmrazení platu zruší. Takže vy budete z oblika, protože přeci jste chtěli na oko zmrazit platy a včera to tady pan ministr, šéf legislativní rady vlády vlastně řekl na mikrofon, že on to nedoporučoval a že to sice neřekl, ale může to tak dopadnout. Takže vy budete z obliga, protože jste chtěli na oko zmrazit platy, ale já myslím, že lidé vám to nespolknou a za to pokrytectví byste mohli dostat Nobelovou cenu. Takže to zmrazení není vůbec míněné vážně. Když ale potřebujete najít fleky pro 5 hladových koaličních krků, není problém. Vytvořili jste si 18 členů vládu, včetně 3 naprosto zbytečných ministrů bez portfoje a jejich drahých aparátů. Je vás tolik, a to nechci tady opakovat nachera, že ano, pan ministr sedí v druhé lavici, ale to už všichni slyšeli, že tolik ministrů jsme snad ještě nikdy neměli. My jsme na úřadu vlády počet míst pracně zredukovali. 267 míst na úřadu vlády jsme zredukovali. To je 33%. Vy jste na Strakovku přijali 74 lidí navíc, co státní kasu přijde na platech další 43 milionů ročně.
Obnovujete praxi politických náměstků pro zasloužilé straníky a hlavně pro vykroužkované Piráty s platem 2 miliony ročně. Ve sněmovně jste ustanovili rekordní počet místopředsedů, včetně jednoho pro Piráty, kteří mají všeho všudy 4 poslance, ale SPD, kterých mají 5x tolik, jste jejich kandidáta zablokovali jako pravý, nefalšovaný demokraté. A Pirátům, kteří mají pomalu víc funkcí než střesel ve sněmovně, jste pak v rozporu se zákonem umožnili vytvořit vlastní poslanecký klub, aby dostali víc peněz a výhod. Za ten necelý měsíc, co jste se ani neohřáli ve funkci, vám už spadla maska. Přitom jste měli plno řečí, jak budete změna k lepšímu. Začali jste provádět politické čistky, aniž byste měli důvěru sněmovny. Pan Jurečka jako zaskakující minister zemědělství odvolal ředitele Lesů České republiky, paní Černochová odvolala šéfa Vojenských lesů, včera myslím, alebo kdy odvolal pan, už nevím který ministr, protože to všechno asi dozoruje pan Jurečka, šéfa výstaviště v Českých Budějovicích. A samozřejmě pan Válek přispěchal s trafikou pro hlavní symbol korupce polistopadového kartelu v historii České republiky. No a samozřejmě korumu všemu nasadil pan Rakušan, který aniž by byl vůbec ministrem na tajné schůzce, donutil policejního prezidenta k rezignaci. Tím předčil i takové nechválné proslulé legendy ve zneužívání funkcí, jako byl Chovanec a Langer. Ono těch utajovaných schůzek na povrch postupně prosakuje víc a to je asi nový styl našeho nového pana ministra vnitra. Arogantní reakce pana Rakušana na podivné financování STAN mluví sama za sebe. Na konto hnutí STAN chodí stovky tisíc korun ze ztrátových českých firem, vlastněných z kyperského daňového ráje neprůhlednou majetkovou strukturou, které jsou pravděpodobně napojené na hlavního kmotra hnutí STAN, jeho místopředsedu a solárního barona Michalíka, ale v tom pan Rakušan problém nevidí. Má to české IČO, tak je to v pohodě, říká pan Rakušan. Ani se nedivím, že stojcu stů chtěl stát se ministrem vnitra a došlápnout si na policejního prezidenta. Co kdyby tu levárnu nějaký policista chcel vyšetřovat? Takže stán si peníze neznámého původu. A bylo by možná dobré, aby, když teda tu kyperskou firmu vlastní manželka pana Michalíka, aby ukázala, kde zdanila ty peníze. Já jsem jako jediný politik tady ukázal daňové přiznání od roku 96 do 2016. 20 let, když mě vyhazoval Sobotka z vlády. Takže stán si peníze neznámého původu nechává posílat z daňového ráje přes nastrčené ztrátové české firmy, které dělají bílé koně a pere tyto peníze na svém transparentním účtu. A co naše náměstí Milion chvílek? No, nikdo nic. Ani skorumpovaná neziskovka Transparency International raději mlčí, protože asi chce dostat i dotace od ministerstva vnitra. Tak to dostávali v minulosti. No a samozřejmě pan Rakušan útočí na nás a o jeho aroganci by se dal napsat asi román. Ale by mohl napsat román pan Bartoš, protože po jeho zádech se stan svou podpásovou kroužkovací kampaní vyšplhal do sněmovny. Ale abych nebyl nespravedlivý, když přišlo na lámání chleba, tak Piráti velmi rychle zapomněli na své principy. Třeba pan Bartoš dlouhodobě kritizoval kumulaci funkcí a že je teď ministrem i poslancem zároveň. Vidíte, my jsme boj za klouzavý mandát mysleli vážně a podpořili ho, ale z vaší strany to byl zase jen podvod na voliče. No a teďka pan Farský podvede 15 479 voličů, který ho zakroužkovali, aby je zastupoval ve sněmovně, a zmizí si na půl roku studovat do Ameriky a psát práci o tom, jak za 25 let Českou republiku připravit do poslední zbytek suverenity. Tak to je skutečně záslužná práce. Mandátu se nevzdá, nechá si platit, ale svůj plat prý bude posílat neziskovkám. Takže nevím za jakou práci, ale údajně bude létat z Oregonu do Prahy, co možná proplatí sněmovna. Každým dnem a každým svým činem lidem dokazujete, že tu nejste kvůli ním, ale hlavně kvůli sobě a svým zájmům. Třeba loni poslanec za STAN Pávek prolovoval po schůzkách s panem Michalíkem, aby nepřiměřený výnos provozovatelů fotovoltaických elektráren citelně vzrostl. A dnes pan Pávek tvrdí, že se s Michalíkem sešel, aby ho jen o zákonu informoval. Prý vůbec nevěděl, že jedná se solárním baronem, tak to je fakt
Směšné, vrchol arogance. Za to mě a naší vládu mentorujete, že jsme málo dbali o budoucnost naší země a našich občanů? To by mě teda zajímalo v čem, protože já vidím pravý opak. My jsme vytvořili národní investiční plán až do roku 2050, kde jsme zmapovali 20 000 projektových záměrů v celkové hodnotě 8 000 miliard, ze kterých můžete čerpat. Takže těch 200 kilometrů dálnic, a mimochodem, my jsme měli v programu 269 kilometrů, tak ty máte připravené, pan ministr Kupka, stačí, když to zrealizuje, jak jsme to připravili. 200 kilometrů obchvatu, silnic prvních tříd, obchvatu města obcí, které se zprovozní v nasledujících 4 letech, které jste zahrnuli, a to je super, do svého vládního prohlášení programového budete otvírat jen proto, že jsme za vás veškerou práci odvedli my. My jsme na to našli peníze, my jsme prosadili projekty, my jsme začali stavět. Je to naše dědictví, vám to vlivem náhody spadlo do klína. Když jste byli u moci, tak kolik se zahájili nových kilometrů dálnic? V roce 2011 nula, rok 2012 nula, rok 2013 800 metrů, rok 2014 nula kilometrů. Museli jsme po vás nastartovat celou výstavbu a to trvá roky. Přesto jsme v letech 2018 a 2021 otevřeli 292,3 km dálnic i silnic prvních třídy, z toho 105,8 km nových dálnic na zelené louce a 89,1 km silnic prvních tříd a 97,4 km z brusu nové D1. Rozestavěno je aktuálně 217,5 km nových dálnic a silnic prvních tříd. Naplno se už rozdělili projekty a práce na D4 mezi Příbrami a Pískem, pokračují práce na D3, D35, D6, D7, D55. Nestavíme dálnice o více než polovinu levněji než za zlaté éry ODS, se zázračně zbohatlým Řebíčkem, kdy kilometr přišel státní kasu na 342 km. A za nás kilometr stavíme za 152 milionů. Ale aspoň doufám a jsem rád, že si nový ministr nemusel kupovat post, jak to bylo za vlády největšího darebáka, který se bohužel stal premiérem České republiky. A já myslím, že pan poslanec Bendl by to potom mohl dlouze vyprávět. A to ani nemluvím o železnici, kde jsme zrychlili spoje a modernizovali tratě. Díky tomu se zkrátila jízdní doba mezi Prahou a Plzní na 74 minut. V roce 2023, kdy skončí modernizace tratí z Prahy do Českých Budějovic, mezi oběmi městy bude trvat cesta 90 minut. A také jsme zrekonstruovali v průměru 70 nádražních budov ročně. Od roku 2016 jsme na to vyčlenili projekty za 10 miliard. Opravami prošly například budovy Sokolově, Českém Krumlově, Hanušovicích, Havířově, Příbrami, Břeclavě nebo na nádražích po trase Posázavského Pacifiku. A nyní se opravují památkové chráněné budovy v Plzni, Českých Budějovicích, Pardubicích, Fantova budova hlavního nádraží v Praze a připravuje se rekonstrukce krásné památkové budovy Teplického nádraží. Zrekonstruovali jsme i spoustu kulturních památek a bohužel program prohlášení vlády je toho strašně málo. Jako Pražskou státní operu a Národní muzeum, to jsme otvírali na 100. výročí vzniku Československa a začali s obnovou Pražské invalidovny a já doufám, že ty projekty budou pokračovat. Zahrada Strakové akademie se staví, která by, doufám, bude sloužit i občanům. Secesní lázně naproti úřadu vlády, Libušína na Pustevnách, hradu Karlštejn, Kunetické hory, Císařské lázně Karlových Varech, nebo 5 let jsme připravovali projekt výstavby Muzea totality v Uherském Hradišti, které tento týden pan premiér Fiala navštívil a já jsem rád, že tomu projektu vyslovil podporu, je to připraveno, jsou tam peníze a jsem rád, že se v tom bude pokračovat. Ještě pane premiére, prostřednictvím paní předsedající, ještě má je skvělý projekt Petrkov. To je taky projekt, který by ministr kultury podle mého názoru měl dokončit a měl by v něm pokračovat, jak jsme ho započali. Loni šlo více než 3 miliardy korun na nové sportoviště, což je tolik, kolik šlo na celý sport v roce 2013. V roce 2021 šlo do sportu například na podporu mládežnických klubů nebo rozvoj sportovní infrastruktury v malých obcích rekordních 11,8 miliardy.
A ty peníze tam mohly jít proto, že jsme vymetli černé duše, zavedli transparentní financování. A nevím, proč někdo mluví o agentuře, že nefunguje. A odstřihli různé kmotry a lobbysty, kteří potají rozdělovali peníze v baru hotelu Intercontinental nebo v bytě na Senovážném náměstí. Tyto lobbysty jsme také vyhodili ministerstva obrany a ministerstva zdravotnictví. Takže ty Schneidery a Dalíky, kteří se chystají na návrat, my jsme jim to nedovolili. Bez těchto různých pijavic jsme konečně mohli zmodernizovat armádu i naše nemocnice. A tak jsme vojákům mohli pořídit francouzské děla, izraelské protiletadlové komplety, nové pistole a útočné pušky od české zbrojovky, americké víceúčelové vrtulníky, izraelské radiolokátory, dva letouny CASA, přenosné izraelské protiletadlové raketové komplety, kolová obrněná vozidla i terénní automobily. Ministerstvo obrany uzavřelo skoro 42 000 transparentních smluv za 150 miliard. Ve srovnání s rokem 2013 stoupl rozpočet armády o 100%. Splnili jsme slib navýšit rozpočet na 1,4% HDP a vydláždili cestu k dosažení závazku 2% HDP. I když jsem k tomu skeptický, že se vám to v roce 2025 podaří, vzhledem k tomu, že tehda má být HDP skoro 7300 miliard, tak by armáda měla mít rozpočet skoro 150 miliard. Vy uvádíte 140, 150 z dnešních 91 miliard. A já skutečně, paní ministrině, budu držet palce, i když si myslím, že to není reálné, ale já věřím tomu, že paní ministrině Černochová díky své energii přesvědčí a převálcuje ministra financí, aby splnil ten slib v roce 2025 a armáda dostane 2% z HDP a máte absolutně naši podporu. Pokud jde o zdravotnictví, tak po vás zůstala taková korupce, že v roce 2013 tomu Evropská komise vydala zvláštní zprávu, jmenuje se to Health Corruption Report. A dokonce tam pána Schneidera nepřímo jmenovala, tak byl slavný. Takže já pevně doufám, že nebudete zase privatizovat nemocnice, jak to bylo v minulosti v Středočeském kraji, v Lounech a dalších místech. My jsme české zdravotnictví podpořili obrovskými částkami a nastartovali nevídané investice, protože naši lékaři, kteří patří ke světové špičce, si to zkrátka zaslouží a hlavně naši občané. Naše zdravotnictví bylo pro nás vždy prioritou, stejně jako to, aby bylo bezplatné a dostupné pro všechny. A jestli tomu tak zůstane i za vaší vlády, mám silné pochybnosti. Panový ministr Válek už hned v prvním rozhovoru říkal, že čekat v ordinaci nebo v čekárně 6 hodin je normální a vlastně chodit doktorovi je se jako kupovat lístek na Barcelonu, no zkrátka, že lepší péči budou mít bohatí. No, ale my nechceme tady mít zdravotnictví pro bohaté a pro ty ostatní. My chceme mít zdravotnictví pro všechny. A já hlavně bych chtěl panu premiérovi říct prostřednictvím paní předsedající, že nech tam pana ministra Válka nechá, protože takového chaota nemusíte ani komentovat. Ten odvede naši práci sám od sebe. Když vydá opatření, který druhý den zruší, tak se nejdřív vymluví na úředníky a pár dní později o panu Policarovi a paní Svrčinové zase mluví jako o svědcích. Ve školách a podnicích rozhodne používat antigenní testy, které Omikron ani nedetekují, přitom jste slibovali ty nejlepší, ale ty testy my jsme vám nakoupili do konce února, akorát vy jste teďka změnili frekvenci testování. Na slib, že do hospody budou moci chodit i lidé s testem, už dávno zapomněl, stejně jako na uznávání protilátek. Má po ruce 4-5 variant postupu a zaručeně vybere tu vždycky tu nejhorší. Zaměstnavatelům uloží povinnost nahlásit zaměstnance, který se odmítne testovat. A s panem Rakušanem chtějí zavést pracovní karanténu, takže režim pracovní karantény znamená, že místo do karantény domů, do ní půjde zaměstnanec do práce. Mimo jiné úředníci na úřadech práce, kterým jste zmrazili platy, nebo pracovníci v sociálních službách a nemocnicích. Takže já nevím, jestli by nebylo lepší celkově tu karanténu rovnou zrušit. Ale ono je toho ještě víc. Pan ministr Válek odpověděl na dotaz, co dělat s lidmi, kteří se odmítnou testovat. A on říká, zaměstnanec
který se odmítne testovat, může například pracovat na vrátnici ministerstva u zadního vchodu, kde se pouštějí auta, kde se nemusí testovat a v podobných typech provozu. Takže vážení zaměstnanci, pokud se nechcete testovat, hlaste se u zadního vchodu ministerstva zdravotnictví. Adresa je Palackého 375/4 Praha 2. No a to nejlepší nakonec. Víte, jak pan ministr Válek vysvětluje, že mu lidé a dokonce už ani novináři nerozumí. To může být proto, že jsem z Brna a používám hantec. Takže možná by bylo dobré, aby pan ministr kromě tlumočníka do znakové řeči měl vedle sebe i tlumočníka do češtiny. Takže na jednu stranu s panem premiérem Fialou soucítím, protože je na něm vidět, jak těžko skrývá svoje utrpení, když stojí na tiskovce vedle pana Válka. Jo, já chápu, vy jste pětikoalice, jak kdyby měl takového ministra, tak to vyrazím ho rovnou po tiskovce. Takže pan premiér trpí, protože pan Válek něco vysvětluje a nikdo mu nerozumí. Takže takový ministr pro nás je skutečně nezaplacení a já myslím, že se těšíme na spolupráci. Samozřejmě se zjistili, že je něco jiného být v opozici a udělovat knížecí rady a být v tom. Ale my jsme vám všechno připravili. A minule jsem zaznamenal, že pan premiér říkal, že tam byli nějaký zaměstnanci, kteří tam něco pochybili a vlastně, že oni za to, jako za to můžou, ale já bych chtěl jenom říct, že to jsou zaměstnanci, které tam ještě dával pan ministr Heger za TOP 09, například šéfka legislativního odboru je za TOP 09 a pan policár tam přišel za pana Němečka, takže jsou to státní zaměstnanci pod státní službou a je zajímavé, že samozřejmě to byste si bez nich počali. Takže zdravotnictví. Za nás jsme systematicky navyšovali objem peněz z 322 miliard v roce 2017 na více než 550 miliard korun v roce 2021. Celkem 228 miliard. Nikdy zdravotnictví nemělo tolik peněz. Nikdy. Z evropských fondů jsme pro zdravotnictví vyjednali 50 miliard. Nečasová vláda vyjednala pro období 2014-2020 jenom 8 miliard. Z národních zdrojů jsme investovali přes 16,5 miliardy korun do modernizace a rekonstrukce nemocnic a dalších 5,5 miliardy korun do přístrojů. Díky programu REACT-EU dostane naše zdravotnictví dalších 20 miliard na pořízení nejmodernějších přístrojů. Schválili jsme a zahájili jsme realizaci 12 strategických investic ve výši 12 miliard korun, které budou realizovány do roku 2027. Proto díky nám na přelomu let 23 a 24 budete otvírat úplně nový pavilon IKEMu transplantace za miliardu. Ano, naši lékaři, kteří dělají transplantace, jsou nejlepší v Evropě. Vídeň, Berlín, Praha. Nejlepší transplantace IKEMu. A já pevně doufám, že nezastavíte výstavbu porodnice v Bohonicích. To je Brně, většina vlády je z Moravy. Máte střet zájmu, ale já to podporuju. Když mi primář říkal, že 20 let tam někdo chodil a že není ta porodnice nová, tak my jsme s paní Schillerovou to prosadili. Dělá se projekt. Takže prosím, podpořte to a dokončete to. Apolinář, aby i Pražáci něco měli. Nový skvělý projekt. Zeptejte se pana profesora Pařízka, kolik tam rodilo premiéru, teda jejich manželky. Jo. Já jsem tam nerodil. Moje děti a vnučky se narodili v Neratovicích. A kdo jim všechno nasliboval? A je tam skvělý projekt. Takže chci poprosit pana ministra prostřednictvím paní předsedající, aby tyhle projekty dokončili, protože jsou skvělé. Díky nám se postaví nejmodernější centrum prevence Masarykově onkologickém ústavě a zase v Brně, ale to nevadí. Je to jediná onkologická nemocnice u nás. Skvělá, Žluťák, perfektní, skvělí lidi. A
Já jsem bojoval a já jsem to projednával s předsedkyní Evropské komisi paní Ursulou von der Leyen. My jsme udělali národní boj proti rakovině. Národní boj. Program. Ano, a já říkám, že stejnou onkologickou nemocnici, špičkovou na světě, by si zasloužila nejen Morava, ale i Čechy se sídlem v Praze. Takže by bylo dobré, aby tento projekt se zrealizoval, je peníze, které jsem já osobně vyjednával, se vynaložili transparentně a nepostráceli těch 14,5 miliardy vyčleněných na boj proti rakovině někde po cestě. Toto je, pane ministře, ten prospekt, u zrodu kterého jsem já stál, prostřednictvím paní předsedající. Vy jste před volbami tady křičel, že to je kampaň, ale já znovu opakuji, já nevím, jak dlouho potrvá dnes tato sněmovna, ale každých 20 minut v Čechách zemře člověk na rakovinu. A rakovina je svinstvo. Na rakovinu není vakcína. A naši lékaři mají skvělou léčbu. Ale lidi musí chodit na prevenci. A to se musí zpropagovat. Vy jste zakázali ten prospekt, já chápu. Tady je Adam Vojtěch, já jsem se strčil až nakonec. Ale úřad, který dohlíží na financování stran, potvrdil, že to nebyla žádná kampaň. Nebyla. Ale je to naše dílo. Vy to normálně v tom programu prohlášení vlády ignorujete. Vy tam máte jedno slovíčko o onkologii. Přitom je to obrovský problém. A v roce 2035 bude u nás umírat víc lidí na rakovinu než na ischemické choroby. Dneska je to 48 tisíc na ischemické choroby a 27 tisíc na rakovinu. A tak je to i v Evropě. Jednal jsem o tom s komisařkou. Takže prosím vás, přestaňte už tomu bránit. Dejte to k lidem k dispozici, nech to ty pojišťovny, dejte si toho Babiše s Vojtěchem pryč, strčte si tam vaši fotku, mně je to jedno. Já jsem to dělal pro lidi, aby si to lidi přečetli. To jsou skvělé, tady jsou naši nejlepší onkologové. Nejlepší. Asi 19 jich je. Takže bych byl rád, volby skončily, vyhráli jste, nebudu komentovat jak, takže rakovina. Vůbec to tam nemáte v tom programu prohlášení vlády. A lidi na rakovinu máme kolem sebe tolik. Stále to řeším, stále. Aby chodili na prevenci. Ano, protože toto žádná vakcína nezachrání. A je to strašně důležité. Pokračuju zdravotnictví. Zavedli jsme nová transparentní pravidla pro veřejné zakázky. Prosadili sdružené nákupy nemocnic a odložili řadu z nich. Zastavili jsme odchod našich lékařů a sestřiček do zahraničí za lepším a navýšili kapacity lékařských fakult, aby bylo dost doktorů i do budoucna. Mě zaujalo ve vašem programu prohlášení vlády, že vy tam budete motivovat i naše doktory, že se vrátí domů. No, tak já nevím, jak to máte namyšleno, ale já vás to budu podporovat. Protože když byl covid a řešili jsme naše pendlery, tak kdyby byli zůstali doma, tak Mnichov, Drážďany a Vídeň se můžou klouzat. Bez našich lékařů by v nemocnicích neudělali vůbec nic. Ale to je zajímavý projekt a pokud to bude mít smysl, proč ne? Od ledna mají pacienti mnohem lepší přístup k inovativním lékům, například na cystickou fibrozu, svalovou dystrofii nebo různé hematoonkologické diagnozy. Prosadili jsme 90% úhradu léčebného konopí, rozšířili jsme i počet hrazených pomůcek, například o druhý mechanický vozík. Pro zaměstnance jsme vybojovali zrušený karenční doby na první 3 dny nemoci. Celé 3 roky jsme se zaměřili na prevenci rakoviny, to už jsem říkal, vypracovali jsme národní plán boje proti rakovině, iniciovali vznik Českého onkologického institutu v Praze, a vydali jsme tu brožuru, který jsem tady ukazoval. Udělali jsme velký pokrok v digitalizaci. Zavedli jsme e-recept a od března začne fungovat e-poukaz na zdravotnické pomůcky. To jsou konkrétní věci, co dnes a denně pomáhají lidem. To není 2 miliardový tunel IZIP, jak jste dělali digitalizaci vy před námi. Nebyl to jen e-recept. Kvůli pandemii vznikla chytrá karanténa, e-rouška, tečka, čtečka, i e-neschopenka. Rozšířili jsme datové schránky, zavedli jsme elektronická podání daní,
prosadili jsme elektronickou dálniční známku, hodnocení OSN týkající se digitalizace veřejné správy jsme tak poskočili z 53. místa v roce 2013 na loňské 39. místo. Mohl bych ještě pokračovat dlouho, ale zkrátím to. Investovali jsme nejen do našich lidí, dopravní infrastruktury a zdravotnictví, ale i do naší krajiny a přírody. Vyměnili jsme 100 000 kotlů po programech jako Dešťovka nebo Nová zelená úsporám se jen zaprášilo. Nastartovali jsme největší výstavbu lesů v historii naší země po kůrovcové kalamitě, kterou nám zanechal pan Jurečka, který jako ministr do toho nedal ani korunu. Zatímco naše vláda na to vynaložila 17 miliard. Od roku 2017 se vysadilo 640 milionů stromů, zalesnili jsme 124 000 hektarů, dvojnásobek Národního parku Šumava. Zároveň jsme připravili útlum těžby uhlí i tender na další blok v Dukovanech, abychom měli dost elektřiny a plnili naše cíle ohledně snižování emisí. Mimochodem, emise, kůrovec, jádro, to mi připomíná Green Deal, o kterém taky soustavně nemluvíte pravdu. Tak abychom si to už konečně jednou ujasnili, i když vy samozřejmě jste to už slyšeli. Green Deal je politický závazek. Nic se nepodepisovalo. Teď bude následovat 13 různých směrnic a tam se ukáže, jakým způsobem vy budete bojovat. A já můžu říct, že my jsme vyjednali za Českou republiku v skvělou pozici. Za prvé jsme vyjednali, že můžeme dostat až 1000 miliard korun do modernizačního fondu, ze kterém můžeme čerpat. A už jsme mohli pomoci lidem z těch peněz, ale vy to nechcete. To jsou peníze na zelenou transformaci, to je prosím nad rámec 7letého rozpočtu, díky němuž Česko dostane 978 miliard, z toho 42 miliard jsem vybojoval svojí urputností navíc. Za druhé, společně jsme 2 roky bojovali s Francií a společně prosadili jádro a zemní plyn jako nízkoemisní zdroje, takže to není teď, to trvalo 2 roky. Že si můžeme zvolit vlastní energetický mix. A to nejdůležitější, my de facto v rámci toho Green Dealu nemáme žádný závazek. Česká republika nemá nikde napsané, co má udělat. My jsme s Polskem vybojovali to, že průměrný závazek všech členských států je 55%. Takže pokud my se dostaneme na 47% a tam nám započtou toho kůrovce, tak bez kůrovce by to bylo 42%. Takže to je ta výhoda, že v rámci Green Dealu my nemáme konkrétní závazek. My jsme se přihlásili k tomu průměru. Takže když Dánsko, premiérka, má všude na moři vrtule a produkuje 70% svého proudu obnovitelnými zdroji, no tak samozřejmě my to nemáme. Já samozřejmě souhlasím s tím, že Evropa zešilela a chce spasit svět před emisemi, kterých produkuje jenom 9%. Ale neúčastnit se Green Dealu by znamenalo de facto nebýt v Evropské unii. Máme dostat obrovské peníze, které můžeme samozřejmě využít a dát maximum těch peněz na projekty jako zalesňování krajiny, zvyšování dostupnosti vody, zadržování vody v krajině, energetické úspory a další rozumné návrhy. Naštěstí peníze nemusíte vůbec řešit. My jsme je vyjednali za vás, tak vám stačí, abyste je rozumně investovali a maximálně evropské fondy vyčerpali. Takže prosím, žádný rob severozápad jako v minulosti, ale transparentně vyčerpat. A pokud to někdo neví, tak těch 972 miliard a těch 1000 miliard, to je inkaso rozpočtu. Proto jsme vždycky říkali, že ten dluh je jeden z nejnižších a to je inkaso rozpočtu. Takže růst HDP, investice, evropské peníze, téměř 20 miliard, to je to, jak my jsme chtěli konsolidovat naše finance, které jsou ve skvělé kondici. A ta jednání v Bruselu samozřejmě pana premiéra Fialu čekají a budou nelítostná, takže tam pochopíte za dveřmi, že výroky o evropské solidaritě jsou jen řeči. Za zavřenými dveřmi každá země hraje tvrdě za sebe. A pan premiér v době, kdy se na vás valí zelená fantasmagorie jako zákaz spalovacích motorů, snižování počtu emisních povolenek, to je neuvěřitelná prasárna, protože to je skutečně ničení toho evropského průmyslu a likviduje to hlavně průmyslové země a stále na to nikdo nechce slyšet. Tak to samozřejmě v této chvíli pan premiér rozdělil evropskou agendu pro, máte nového ministra, teďka minister zahraničí
a sebe a tajemnici. Takže já nechápu, kdo je vlastně šerpa. Šerpa je to nejdůležitější, co je. Šerpa je výkonný premiér. A ty šerpové stále spolu mluví. Takže je to pan ministr Beck teďka, nebo je to ta nová politická náměstkyně. Já se divím, že pan premiér to pustil z ruky, ale dobře. A že to budujete na úřadu vlády, fajn, ale proč nezrušíte celé oddělení Evropské unie na ministerstvu zahraničních věcí, že to je úplně zbytečné. To je duplicita, ano, a tahle agenda má být na úřadu vlády pod premiérem a klidně tam můžete ušetřit, protože to je všechno duplicitní a bylo by dobré, a já vám to len doporučuju, aby jste skutečně tuhle agendu měl v rukou, ale možná to máte namyšlené jinak. A vy samozřejmě mluvíte anglicky, to je skvělá zpráva, protože třetina vašich ministrů, jak jsme se domluvili, teda dozvěděli, i když to máte v programu, nemluví. Takže když bude předsednictví, tak bude v kuluárech pobíhat s tlumočníkem za zády, což určitě naši partneři ocení, zvlášť českého předsednictví. Takže ta politika nevím, jaká je. Stále mluvíte V4, prosím vás, tak my jsme o tom mluvili, pane premiére, i v minulosti, já jsem v dispozici vám dát ty informace. V4 je blok, který zastupuje 65 milionů lidí. A když se podíváte, když byla zvolena Ursula von der Leyen, předsedkyně Evropské komise, kam letěla nejdřív? No samozřejmě do Paříže. A potom? No do Varšavy. A stejný to je Olaf Scholz, nový kancler německý. Kam letěl? Nejdřív do Paříže a potom do Varšavy. Takže nevěřte tým novinářům, co vykládá, jaká je V4. Za zavřenými dveřmi, pochopíte, tam sedí ty všichni premiéři a prezidenti. My máme Francii, nalevo máte Emmanuela Macrona, napravo máte Magdalénu, švédskou premiérku, bývalou ministrně financí. A koho chcete hledat? Jaké spojence? Však my máme, všichni jsou tam. Vy si musíte vytvořit ty osobní vztahy. Vy si musíte vytvořit to. A já vůbec nechápu tím vyjádřením, že koho my chceme tady někoho nového hledat. My jsme vždycky hledali dobré vztahy se všema. Vždycky. A to je hlavně samozřejmě úloha premiéra a potom to můžete zužitkovat. Když nebyly vakcíny, tak nám darovali vakcíny naši přátelé z V4, Sebastian Kurz. Viktor Orbán nám daroval 150 nových ventilátorů a vakcíny. Srbský premiér mi daroval 100 000 Pfizer-BioNTech. Do 12 dní, jak seděl na Kramářově vile, to přišlo. Angela Merkel ještě předtím, než odešla, nám půjčila ten protilátkový koktejl a nakonec nám ho darovala 20 000 dávek. To jsou ty osobní vztahy, které je si potřeba vybudovat. A nevěřte, prosím vás, tím novinářům, co tam vykládají. To je nesmysl. Za těmi dveřmi jsou premiéři sami. Nikdo jiný tam není. A tam, když vám řeknou, že teďka odevzdáte mobily a zapnou se rušičky, tak uvidíte, co se tam povídá. Ale určitě to ne, co se tady někteří říkají. České předsednictví, já fakt nechápu, a proč stále někdo říká, že jsme to podcenili? Vůbec jsme to nepodcenili. A je to připravené, stačí si přečíst ten web na úřadu vlády. Rozpočet jsme navýšili na 1,44 miliardy. Zdvojnásobili jsme počet na stálém zastoupení v Bruselu na více než 250 pracovníků. A znovu upozorňuji, že byly všechny přípravy pod taktovkou úředníků. Jediné, co já jsem prosadil, bylo, aby hlavní summit, a to je to, co se týká premiéra, byl na Pražském hradě v Španělském sále, protože to je náš symbol. Tam se můžeme něco pochlubit. Já jsem se zúčastnil 4 těch summitů a některé ty místa byly hrozné. Hrozné. A nemyslíte si, že ten premiér nebo prezident, když někam doletí, že má chuť ještě jít 2 hodiny někam, nevím, kdybyste chtěli to organizovat v Brně například. Ne. Vždycky spěchaj všichni. Jo, takže španělský sál, a není to kvůli prezidentovi, je to nesmysl. My když jsme začali vyjednávat, tak okolí pana prezidenta vůbec nebylo nadšené, že tam chceme udělat. Takže jenom 2 věci jsem chtěl. A to byl španělský sál
A dárek pro premiéry a prezidenty, já jsem chtěl Moser, pro mě Moser to nejvíc. No, vybrali Rykla údajně, no to je jedno. Zkrátka neříkejte, že to není připravené. A já jsem rád, že pan ministr Beck, prostřednictvím paní předsedající včera, politiku Lili, která nastále vždycky otravovala SMS-kami, jasně bruselsky orientovaná, tak, že řekl, že je to dobře připravené. To bylo překvapení. Takže my jsme tady na to, aby jsme podpořili to předsednictví. Ano? A my to budeme podporovat. A já znovu opakuji, že je to připravené, je to na úřednících, ale bylo by dobré si jasně vyjasnit, že kdo vlastně mluví za zahraniční politiku, dělá vláda. A prosím vás, taky se podívejte na statistiky. Kolik máme obrat zboží s Polskem, s Maďarskem, kdo tady investoval, neinvestoval, to jsou naši spojenci. V4 je silný blok. Ano. A teď to vyjádření premiéra Orbána, které bylo zkreslené a titulek byl zase nějakým způsobem, aspoň jak jsem si to ověřoval, že hlavně volal kvůli tomu, aby a staral se o maďarské občany, no tak já tomu rozumím, že se blíží volby a že někdo samozřejmě chce do té V4 vrazit klín, ale Polsko má 40 milionů obyvatel. Jo? A V4, samozřejmě, můžeme se bavit, máme problém, Turov, toto všechno, ano, ale v těch zásadních věcech jsme je spolu prosadili, protože ta velká výhoda, že se blokuje ta Evropská rada, když nesouhlasíte, tak to není. Ilegální migraci jsme zarazili kvóty, to už nemusíte, ono si to píšete ještě do toho programu prohlášení vlády, to je hotovo. Jádro, plyn, lesy, všechno tam je. Takže, a ta V4 je důležitá. Takže doufáme, že to předsednictví dopadne dobře a že to nebude taková ostuda, jak v roce 2009. My vám nabízíme pomocnou ruku, stejně jako při boji proti pandemii, při prosazování opatření pro zachování životní úrovně, při podpoře rodin s dětmi, při modernizaci armády, při výstavbě silnic a dálnic, boji proti zelenému šílenství a tak dále. Nebudeme mít problém podpořit dřívejší odchod do důchodu, to je zajímavé, že to tam máte, nenapsali jste, ale v jakém věku, snížení sociálního pojištění o 2%, o tom jsem mluvil, a samozřejmě rozpočet 2% na HDP. Jelikož to navrhujete, tak to určitě máte v rozpočtu pokryté. Nebudeme jako vy z opozice předvádět nihilistickou a destruktivní politiku, která si bere jako rukojmí naši zemi a naše občany. Naším programem nebude za každou cenu všechno kritizovat a obstruovat. Naším programem není antikoalice. Naším programem je prosperita České republiky a jejich občanů. A i z opozice budeme dál usilovat o zlepšení života v naší zemi, stejně jako jsme to dělali poslední 4 roky ve vládě. To, o čem jsem tady mluvil, jasně dokazuje, že jsme celé 4 roky mysleli na budoucnost naší země a tvrdě pracovali na zlepšování života pro všechny naše občany. A je to jen zlomek toho, co naše vláda udělala. Splnili jsme naprosto většinu předvolených slíbů a naprosto většinu bodů programového prohlášení naší vlády. A kdyby nedorazila pandemie, kvůli ní jsme naplno vládli jen 2 roky, byli bychom toho dokázali mnohem víc. Nevím, která jiná vláda se může prokázat takovými jasnými výsledky. Chtěl bych ještě se vrátit k pandemii. A já skutečně jsem vždycky v úžasu, když vy demagogicky vlastně se snažíte dehonestovat naši práci. A ne naši, ale i dalších kolegů. A pan minister Rakušan teď v neděli říká paní Vildumetzové o pandemii. Mohla byste mě říct, co jste dělali vy? Mohla byste mě říct, kde jsou ty očkovací centra, kde jsou ty proočkovaní lidi, kde jsou očkovací obvodní lékaři, praktici? No to je jako neuvěřitelné. Takže já tady můžu mluvit 2 hodiny o tom, jak to začalo, jak jsme v lednu 2020 zjistili, že máme marnou hlavně hygieničku, která nemá na to ani vzdělání a která říkala, že ten vir z Číny nepřijde. Když jsme zjistili, že na hygienách nemají ani telefony, 10.3.2020 jsme zavolali IT experty od Keboli, řešili jsme linky,
kde jsme vlastně, vy jste zprivatizovali ty laboratoře, ty hygieny, kompletně decentralizované ty hygieny. Takže zjistili jsme, že máme v státních hmotných rezervách kolik těch roušek? 10 tisíc. Víte, kolik máte teďka na státních hmotných rezervách zdravotnických pomůcek? 160 milionů. 10 tisíc, 160 milionů. Zjistili jsme, že máme 50 let staré postele. Tak jsme volali do Linetu. Zjistili jsme, že nemáme ventilátory, oxygenátory. Já jsem bojoval osobně v Novém Zélandu proti našim konkurentům a zabezpečili jsme 1700 oxygenátorů. Ano, vozili jsme roušky, respirátory z Číny ze všude. Takže já nevím, vy jste zapomněli, co všechno my jsme dělali a toto si pan minister dovolí říct, co jsme dělali. A kolik je těch center teďka? Kolik je? No tak 499 očkovacích center. Co jste udělali vy, pane ministře, prostřednictvím paní předsedající, pan ministr, co jste udělali? Nic jste neudělali. Vy jste nesehnali jednu vakcínu. Já jsem jich sehnal 600 tisíc. Vy jste vyjednávali Bamlanivimab, který přišel 15.2.2021 a zachraňoval lidi, nebo Regeneron, nebo další léky. Řešili jste Isoprinosin nebo Ivermectin. Co jste dělali? Nedělali jste nic. My jsme toto všechno udělali. O2 Arena, když přišel Munažet, tak jsem šel na UVNku. A nemocnice to zvládla. Bylo to nejlepší očkovací centrum na světě. V rychlosti. 10 minut. A Kotva. A Olympia. A BVV. Ano, společně s paní primátorkou Brna. Ano, to jsme dělali my všechno. Toto jsme dělali. Od rána do večera. Ano. To jsme dělali a je neuvěřitelné, že v podstatě vy si dovolíte toto, že říct, že co jsme my dělali. Tady bych mohl o tom mluvit 2 hodiny. Bych o tom mohl mluvit. 2 hodiny. Jo, takže já bych byl velice rád, abyste byli objektivní. Vy dokonce v tom programovém prohlášení vlády někde na začátku mluvíte o tom, že něco mluvíte. Co tady říkáte? Jo. Zajímavé je na první straně, říkáte, nechceme, nesmíme a nebudeme občanům lhát. No, tak to se nepovedlo. Poslední věta, preambule. Budeme konstruktivně spolupracovat mezi sebou i opozicí, tak prosím vás, spolupracujme, ale říkáme si pravdu. Nemůžete totálně vlastně ignorovat to, že my jsme tady pro tu pandemii udělali maximum. Vakcína, jak nás vždycky kritizují, nejsou vakcíny. Potom jsme darovávali vakcíny. Ano, solidarita. Izrael nám daroval vakcíny. Kurz, Slovinsko a další. Takže já jsem v šoku z toho. A mám tady, že asi mluvím dlouho, mám tady asi na 2 strany všechno. Jmenuje se to Zmatky vlastní milá válka, ale to nebudu číst radši. Takže to si nechám na další vystoupení. Já jenom chci říct na závěr, a my vám můžeme vypracovat materiál, co jsme všechno udělali kvůli pandemii. A pandemii, co teďka řešíte s tou pandemií vlastně? My jsme vám nakoupili testy do konce února. Teďka jste řekli teda, že chcete dřív, tak fajn. Peníze na to jsou. Ten lék taky se objednal, takže vy vlastně s pandemií všechno klesá. Chvála Bohu. Díky za to a doufáme, že to bude dobrý. Takže já v této chvíli doufám, že to nezakřiknu. Nevidím, jako, že by byl covid nějaký zásadní problém, vracíme se do normálu a to je skvělá zpráva a my určitě jsme rádi, ale prosím vás, neříkejte nepravdy. Neříkejte nepravdy o covidu, co jsme všechno udělali, neříkejte nepravdy o předsednictví, neříkejte nepravdu o zadlužení. Takže zopakuju to. Jsme 6. nejméně zadlužená země v Evropské unii. HDP na hlavu 94% evropského průměru. Průměr nám zdá 37 tisíc. Průměrný důchod bude téměř 17 tisíc. Nejnižší nezaměstnanost v Evropě, nejmenší riziko ohrožených chudobou, 9. nejbezpečnější země na světě, špičkové a bezplatné zdravotnictví. Mladí lidé v České republice nemusí začínat pracovní život s dluhem kvůli studiu na vysoké škole. Konečně se po letech masivně staví a rekonstruuje. Od dálnic přes nemocnice po kulturní památky. A naše příroda a kvalita vzduchu je na tom nejlépe za 29 let existence samostatné České republiky. Takový je skutečný stav, ve kterém jsme vám předali naši zemi. A já jsem to i panu premiérovi napsal. Česká republika je země, která prosperuje. A díky práci naší vlády máte na čem stavět. Máte všechno připravené. Všechno.
Vy jste za necelý měsíc stačili prohospodařit politický kapitál a podvést vlastní voliče. Slibovali jste šetřit na státu, ale šetříte na profesích, které udržují chod státu a bojují proti pandemii. Na vojácích, hygienicích, policistech, hasičích a učitelích. Pro sebe vytváříte nové fleky a trafiky. Slibovali jste odborníky, ale recyklovali jste politiky, co neumí ani anglicky. Slibovali jste lepší politickou kulturu, předvedli jste aroganci, cynismus a pokrytectví. Lidi vás nezajímají, stejně jako po volbách v roce 2010, ani teď jste nezapřeli svoji DNA. Před volbami slibujete jednu věc, po nich uděláte pravý opak. Zase jste lidi podvedli, vůbec jste se nezměnili. A programové prohlášení vaší vlády je směs vzletných slibů, vágních prohlášení, závazku bez termínu a nic neříkajících floskulí. Proto vám musím jasně říct, že hnutí ANO v žádném případě takové vládě důvěru vyslovit nemůže. A panu premiérovi bych chtěl tady předat, pokud je tady, ten národní investiční plán a ten prospekt na tu rakovinu, pane premiére, je to velice důležité, já vám za to děkuju. Takže děkuju za pozornost a těšíme se na spolupráci s novou vládou. Děkuju. Vážené poslankyně, vážení poslanci, ujala jsem se řízení schůze. Dovolte mi, abych vám popřála všechno nejlepší do nového roku. V obecné rozpravě s přednostním právem vystoupil pan předseda hnutí ANO Andrej Babiš a nyní v tomto pořadí, tak jak jsem obdržela, vystoupí předsedkyně poslaneckého klubu paní Alena Schillerová. V tuto chvíli jí předávám slovo. Děkuji za slovo, paní místopředsedkyně. Nicméně, než se ujmu slova, já bych si dovolila upozornit na usnesení 31 poslanecké sněmovny z roku 96, které stanoví, že všichni členové vlády se zúčastní úvodního jednání schůze poslanecké sněmovny až do schváleního pořadu a celého projednávání bodu pořadu schůze, kterým je žádost vlády České republiky o vyslovení důvěry. Já v žádném případě nechci, abychom tady opakovali to, co se dělo během doby, kdy naše vláda žádala o důvěru, kdy jsme museli nějakým docela pro mě ponižujícím způsobem chodit hlásit hygienické přestávky, to v žádném případě nechci. Na druhé straně očekávám nějaký respekt vůči poslanecké sněmovně, do které samozřejmě patří opozice. A očekávám, že tu nebude, oceňuji, že je tu pan premiér, ale že tu nebude jenom 5 nebo 6 členů vlády, ale že tu budou všichni členové vlády. Já skutečně nebudeme tady měřit, to je pod úroveň toho, kdo, kdy, jak dlouho je pryč. Já rozumím tomu, že si musí každý odskočit, ale nerozumím tomu, když tady prostě není hodinu nebo dvě. Takže já bych prosila paní místopředsedkyně, zda se můžeme domluvit, že se členové vlády vrátí do jednacího sálu, protože nechceme protahovat jednání o důvěře této vlády tím, že budeme nuceni si brát přestávky. Takže já prosím a věřím, že se členové vlády do jednacího sálu vrátí. Děkuji. Paní předsedkyně, já vám do toho vstoupím. Ano, já potvrdím, že toto usnesení z 23. července, které jste tady citovala, je platné a účinné. A v tuto chvíli bych vyzvala všechny členy vlády, aby toto usnesení dodržovali. Děkuji. Takže já bych poprosila o 5minutovou přestávku. Já si myslím, že je dostatečná k tomu, aby se členové vlády vrátili do jednacího sálu. Ostatní to mohou využít pro jiné účely. A pak, když dovolíte, bych se vrátila k pultíku a přednesla svou řeč. Na základě požadavku poslaneckého klubu Hnutí ANO vyhlašuji 5minutovou přestávku do 11 hodin a 9 minut.
Vážené poslankyně, vážení poslanci, budeme pokračovat v jednání dnešní schůze. Já znovu připomenu to, co tady zaznělo z úst paní předsedkyně poslaneckého klubu Aleny Schillerové. Je to usnesení poslanecké sněmovny ze 3. schůze 20. července z roku 1996 účasti členů vlády na schůzích poslanecké sněmovny. A znovu přečtu to dané usnesení. Poslanecká sněmovna stanoví, že všichni členové vlády se zúčastní úvodního jednání schůze poslanecké sněmovny až do schválení jejího pořadu a celého projednávání bodu pořadu schůze, kterým je žádost vlády České republiky o vyslovení důvěry. A znovu bych požádala o dodržování tohoto usnesení. Tak, jak jsem avizovala, další s přednostním právem k věci návrhu na vyslovení důvěry vládě je přihlášená paní předsedkyně poslaneckého klubu Hnutí ANO Alena Schillerová. Děkuji za slovo, paní místopředsedkyně. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci. Já bych poprosila o klid v sále. A pokud si potřebujete řešit některé otázky, abyste takto učinili v předsálí. Děkuji vám. Když jsem se připravovala na dnešní jednání, tak jsem se snažila programové prohlášení vlády číst opravdu s otevřenou myslí a věnovala jsem mu mimořádnou pečlivost a samozřejmě i značný kus času. Stejně tak jsem přistupovala k nedávno zveřejněné koaliční smlouvě a před volbami i programům jednotlivých stran. To, jakým směrem hodlá naši zemi vést nová vláda, je pro mě důležité nejen jako matku, babičku, ale také jako političku, která se v předvolebních kláních nesčetněkrát střetávala v diskuzích s představiteli vládní koalice. A v těchto diskuzích jsem se opakovaně musela potýkat s absencí konkrétních plánů svých politických oponentů, zejména aspirantů na pozici ministra financí, kteří, o co více ambiciozními a nerealistickými cíly se oháněli, o to dunivější prázdnota se ozývala, když měli popsat, jak na to hodlají prakticky jít. Dobrá, říkala jsem si. Tak volební programy asi hold konkrétní úspory neuvádí. A kolegové, kteří v předvolebních diskuzích kličkovali jako mesi, to třeba rozbalí po volbách. Pokud tomu tedy dostanou od voličů příležitost. A vše pak řádně a konkrétně zpracují a předloží. Řekněme, že nejpozději po diskuzi s koaličními partnery. A konkrétní úspory pak vtělí do koaliční smlouvy. Jenže ani to se nestalo. Koaliční smlouva, jak víme, o žádných konkrétních úsporách nehovoří. Naopak přichází z nápady, které znamenají každoroční sekeru nejméně 70 miliard korun. Navíc. Třetím a zatím největším zklamáním, dalo by se říci skoro výsměchem, je právě programové prohlášení vlády. Ano, výsměch. Nezlobte se, ale opravdu nevím, jak jinak mám nazvat tak obecné a nic neříkající fráze, jako jsou, cituji,
nalezneme úspory a stanovíme dlouhodobé směřování veřejných financí a v co nejkratší možné době zajistíme rozumné hospodaření státu. Nebo naším cílem je, aby rozpočtové úspory nezhoršily situaci občanů, kteří se bez podpory ze strany státu neobejdou. Nebo chceme stát, který nežije na dluh. Či chceme stát, který je chytrý, efektivní a úsporný. Přesně takovými termíny na úrovni kapesní příručky politického marketingu se vláda, která se snaží prezentovat jako zachránce veřejných financí, vypořádává se svým hlavním politickým předsevzetím. A takovými frázemi se programové prohlášení jenom hemží. Lhala bych, pokud bych se tvářila překvapeně. Ve skutečnosti se nic jiného čekat nedalo. Skutečnost je taková, že vláda žádné úspory nad rámec toho, jak by postupovala jakákoliv zodpovědná vláda v období po covidu, připravené nemá. Předložené programové prohlášení vlády nejen, že neobsahuje žádná relevantní úsporná opatření, ale dokonce neobsahuje ani žádná konkrétní čísla. Mezi řádky lze maximálně ze zmínky o maastrichtských pravidlech odvodit, že pravděpodobně do konce volebního období by deficit neměl být vyšší než 3% HDP. Nic víc, nic míň. 3% HDP. Chtěla bych zdůraznit, že se jedná o výrazně pomalejší tempo konsolidace, než které plánovala vláda Andreje Babiše. Jak se totiž můžete zjednoduše přesvědčit v otevřených zdrojích, například fiskálním výhledu Ministerstva financí z listopadu 2022, tak i zcela autonomní vývoj, tedy kdyby vláda nedělala vůbec nic, by na konci roku 2025 vedl k saldu ve výši 2,9% HDP. A pokud by se skutečně realizovala úsporná opatření, deficit by mohl být pohodlně pod 2,5%. Vláda Petra Fialy, jehož ODS slibovala před volbami deficit 1,5%, nyní zcela nepokrytě žádá poslaneckou sněmovnu o důvěru s plánem na deficit dvakrát vyšším. A ještě se u toho tváří jako zachránce mléčné dráhy. A opět, je to překvapivé? Je to překvapivé od vlády, která jako jeden z prvních kroků udělá to, že navýší počet státních úředníků a zdůvodní to absurdním tvrzením, že to dělá proto, aby počet úředníků mohla v budoucnosti snížit? To by snad nevymyslel ani Sir Humphrey. Od vlády, která se zaklíná rušením daňových výjimek a zároveň chce zavádět daňové výjimky nové, jen ve svém programovém prohlášení jich má několik. Naprostý protimluv. Ale papír snese všechno, zdá se. Může to překvapit od vlády, která si protiřečí už v samotné preambuli svého programového prohlášení, když odmítá navyšování státního dluhu a přitom se ve stejném dokumentu o pár stránek níže zavazuje k jednomu jedinému rozpočtovému cíli, a to je snížení deficitu na úroveň 3% HDP. To znamená, hrubým odhadem, dobrý 1 bilion dodatečných dluhů za 4 roky. Tak jak to jde dohromady s deklarovaným odmítáním navyšování dluhu? Buď platí jedno, nebo platí druhé. Slova musí něco znamenat. Dokonce i v programovém prohlášení vlády, zejména pokud s ním žádáte o důvěru poslanecké sněmovny. Ne, taková vláda moji důvěru opravdu mít nemůže. Protože něco jiného říká a něco jiného reálně dělá. Programové prohlášení je důkazem, že skutek utek. A nejspíš ani nikdy nebyl míněn vážně. Jak bude vypadat vládnutí v koalici, která se vnitřně neshodne prakticky na ničem? Od eura přes názory na zdanění zaměstnanců, živnostníků, poplaty učitelů, hasičů a policistů. A tak se raději schovává jen za prázdné a obecné fráze. Je možné takové vládě vyslovit důvěru? Vláda, která nemá důvěru v sebe sama,
a proto si raději o ničem nic moc nemyslí a hlavně nic moc neříká, si nezaslouží ani důvěru Poslanecké sněmovny. Česká společnost se v uplynulých zhruba 10 letech významně ekonomicky povznesla. Češi, Moravané a Slezané v průběhu dosáhli životní úrovně a standardu, který byl po dlouhá desetiletí výsadou takzvaně bohatších zemí na západ od našich hranic. Naše země byla plná pozitivních očekávání, rostly platy, důchody, stát svým občanům snižoval daně a zaměřoval se na jejich dobrý výběr a boj s daňovými úniky a podvody. Tato pozitivní očekávání byla důsledkem opuštění úzkoprsé, svým způsobem zbabělé a ekonomicky nefunkční politiky pravicových vlád, představované zejména TOP 09 a ODS. Obě strany mají, zdá se, silně zakořeněnou politiku strašení lidí, brzdění ekonomického růstu a zcela kontraproduktivního zhoršování očekávání napříč ekonomikou. A s tím související zhoršování ekonomického obrazu České republiky jako takové. Stejný rukopis, který si lidé dobře pamatují z období Nečasova kabinetu, dnes volí vláda Petra Fialy. Česká republika je přitom zemí, která má 6. nejnižší zadlužení v Evropské unii. Naše ratingové hodnocení vysoce převyšuje ostatní země regionu a řadí nás na úroveň Belgie nebo Velké Británie. Jsme ekonomikou, která vykazuje nejnižší nezaměstnanost mezi zeměmi OECD, nejnižší ohrožení chudobou a sociálním vyloučením. Jsme zemí, která se úspěšně poprala s fenoménem daňových úniků a podvodů, organizovanými zločineckými skupinami. Jsme zemí, která dokončila moderní reformu hazardu a která patří k nejbezpečnějším místům pro život na světě. Přesto od současné vlády České republiky slyšíme slova o kolapsu naší ekonomiky, o kolapsu financování jejího zdravotnictví, školství, o kolapsu vyplácení důchodů, sociální pomoci a investic do infrastruktury. Je to velmi nebezpečná rétorika, která poškozuje vnímání České republiky v očích zahraničních investorů a má přímý negativní dopad do spotřeby, poptávky, ale celkové míry investic v ekonomice. Je to rétorika, která má jediný cíl – vytvořit podmínky pro razantní zhoršování životní úrovně státních zaměstnanců, důchodců a sociálně slabých, což jsou skupiny, s nimiž má nejsilnější část vládní koalice odvěký problém. Nůžky, které se ve společnosti tímto rozevřou, ještě zvýší propast mezi těmi vůbec nejbohatšími na straně jedné a všemi ostatními na straně druhé. Tak, jak jsme od naší pravice zvyklí. Nic nového pod sluncem. Přitom Česká republika má na to být vepředu a patřit k nejúspěšnějším zemím. Ale rozhodně ne s vládou, která místo budování hodlá bořit. S vládou, která chce naši zemi vrátit zpět. Zpět do doby, kdy stát přihlížel miliardovým daňovým únikům z karuselových podvodů, které zastavilo až kontrolní hlášení. A proto chce kontrolní hlášení takzvaně revidovat, ale výstižnější by spíše bylo znefunkčnit. Zpět do doby, než jsme s aktivní pomocí zástupců podnikatelů vybudovali nejvýznamnější opatření k narovnání podnikatelského prostředí v naší novodobé historii. Mám samozřejmě na mysli elektronickou evidenci tržeb, která byla mimochodem vyhlášena jako druhý nejlepší zákon roku, která nám umožnila snížit DPH, zredukovat počty kontrol ve firmách ze strany finanční správy a získat desítky miliard do veřejných rozpočtů. Zpět do doby, kdy růst mzdy nebo platu byl něčím, co se člověk pomalu bál vyslovit, aby nepřišel o práci. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, řečeno pokrokovou terminologií, vláda svým programovým prohlášením konečně vyložila své karty na stůl.
A vidíme, že zatímco celou dobu blafovala nejmíň s královskou postupkou, na stole leží sotva jeden pár sedmiček. Vyslovit důvěru vládě, která má jedinou skutečnou starost, a sice držet jakýmkoliv způsobem pohromadě, a proto raději skutečnou práci ani neslibuje, v žádném případě nemohu. Naše země teď víc než kdy jindy potřebuje zcela konkrétní vize. Ne floskule zakrývající bezprecedentní názorovou rozkročenost koaličních stran. Programové prohlášení vlády nepřináší ani naději na stabilitu, ani perspektivu růstu. Ne, Česko si nemůže dovolit přešlapovat na místě. Musíme se posouvat dopředu a aktivně a rozhodně řešit problémy a výzvy. Nic z toho podle mého názoru tato vláda pětikoalice naší zemi a jejím občanům nenabízí. Proto ji v dnešním hlasování nemohu vyslovit důvěru. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, to byla Alena Schillerová, předsedkyně poslaneckého klubu Hnutí ANO. A nyní se s přednostním právem přihlásil pan předseda SPD Tomio Okamura a tímto mu předávám slovo. Vážené dámy a pánové, Hnutí SPD vládu koalice Spolu, tedy ODS, KDU-ČSL, TOP 09 a Pirátů a STAN při hlasování nepodpoří. Tato vláda zatím nenabídla žádná konkrétní řešení, jak vyřešit drakonické zdražování energií, rostoucí ceny potravin, či jak podpořit výstavbu dostupného bydlení. Navíc není schválený státní rozpočet na letošní rok a jsme v rozpočtovém provizoriu. Přestože nová vládní pětikoalice už rok říká, jak je připravena vládnout. Skutek utek. Sliby chyby. Naši důvěru nemůže mít Fialova vláda i z dalšího důvodu. Je to ideologie, kterou tato vláda prosazuje a kterou vtělila i do svého programového prohlášení. Tím je osekávání české svrchovanosti a ještě větší podřízenost Bruselu v otázkách politiky a ekonomiky. A ještě větší podřízenost ve vztahu k Washingtonu v oblasti vojenské. Je třeba říct, že tak lokajský vztah k Bruselu a NATO má jen málo která země. A závazek vlády toto lokajství ještě víc posílit vede jen k otázce, kam až lze vlastně lézt. Když už v té zadní části Bruselu dávno jsme, a teď se nová vláda cpe zřejmě až do krku. Tak nějak vám, vážení kolegové, nedochází, že nejde jen o ideologii, o to, kdo má koho rád či ne. Jde o biznis. A Západ ho dělá bez ohledu na sankce, nebo dokonce bez ohledu na to, zda je někde nějaká totalita. Vlastně nenajdeme diktátora či masového vraha, se kterým by USA a Západ neobchodovali. Od Hitlera přes Pinocheta až po Sadáma. Nebo dnes po arabské šejky, nebo dokonce islamistické teroristy, pro které jsou právo nebo svoboda čiré šílenství. Nová vláda Petra Fialy ve většině zastává to nejhorší, co Brusel a jeho ideologové v Evropě prosazují. Omlouvám se jednotlivcům, kteří minimálně s některými hrozbami z Bruselu nesouhlasí. V tuto chvíli to je primárně energetická diktatura ve prospěch předvybrané ekonomické lobby. Je to tlak na federalizaci Evropské unie, spojené s definitivní ztrátou dnes alespoň přestírané svrchovanosti národních zemí. Je to šílený plán na likvidaci evropských národů a evropské kultury, spojený s několik desítek let trvající tolerancí a podporou migrace kulturně nepřátelských migrantů, a to legální i nelegální. Tato vláda je v mezinárodní politice esencí vlastizrady. To, dámy a pánové, neberte jako nějaký retorický výkřik. Ano, vlastizrady se tu mnozí dopouští ve smyslu skutečné podstaty pojmu vlastizrada. Dovolte mi, abych ocitoval platný trestní zákoník, paragraf 315, kde je popsán trestný čin zneužití zastupování státu a mezinárodní organizace.
kterého se dopustí ten, kdo zneužije svou pravomoc, a nyní cituju trestní zákoník, v úmyslu zničit samostatnost České republiky, ač je pověřen zastupovat Českou republiku nebo mezinárodní organizaci, jejíž je Česká republika členem. Konec citátu paragrafu 315 platného trestního zákoníku. A doplním, že i příprava tohoto trestného činu je podle platných zákonů trestná. Čili každé přepouštění pravomocí jakékoliv cizí mocnosti, tedy i Bruselu, jakákoliv propagace, aby se Česká republika vzdala svrchovanosti ve prospěch federální Evropské unie, je trestným činem. A k tomu federální se ještě vrátím. A v souvislosti s touto činností vlády ve prospěch cizích vlád se plynule dostáváme k personálnímu obsazení vlády. Premiér Petr Fiala jako čelný funkcionář panevropské unie po boku předáka sudetoněmeckého landsmanšaftu a nepřítele národních zájmů České republiky Bernda Posselta a Otto von Habsburka masivně prosazoval takzvanou panevropu. Tedy Evropu jako federace, ve které již není místo pro národní státy. Ideovým i faktickým otcem zakladatelem takzvaného panevropského hnutí byl ve 20. letech minulého století rakouský šlechtic Richard Kudenhof Kalergi. Socha tohoto pána zdobí průčelí Evropského parlamentu, protože Kalergi je duchovní otec bruselské byrokracie. Stojí za to zmínit dva jeho citáty, které osvětlí postoj jeho, ale i postoj jeho dědiců k demokracii a evropským národům. K demokracii řekl, cituji, současná epocha demokracie je pouze mezidobí mezi dvěma velkými aristokratickými epochami. Feudální aristokracií meče a sociální aristokracií ducha. Feudální aristokracie upadá, intelektuální aristokracie nastupuje. Mezidobí se nazývá demokracií, ale ve skutečnosti dominuje pseudoaristokracie peněz. Konec jeho citátu a toho, co podporuje premiér Petr Fiala. Kalergi přesně pojmenoval cíle i touhy všech probruselských elit. A je nám také jasné, proč probruselské elity, jedno z jaké partaje, svorně odmítají demokracii. Tedy systém, ve kterém občané přímo kontrolují vlády prostřednictvím lidového hlasování, neboli referend. Referendum, to je to slovo, které v programovém prohlášení Fialovy vlády nenajdete. Najdete tam cíl vyhlásit národního ptáka, najdete tam cíl prosadit větší a účinnější cenzuru na internetu, ale cíl prosadit v České republice demokracii a spravedlnost, to nikoho ve vládě zjevně nezajímá. Tady bych připomněl, že SPD tady jako jediná strana dlouhodobě demokracii prosazuje. Chceme zákon o referendu, chceme přímou volbu a odvolatelnost politiků a také je v poslaneckém klubu SPD jediný poslanec celého parlamentu, který je signatářem Charty 77 a v poslaneckém klubu je jediný poslanec celého parlamentu, který je disidentem a politickým vězněm, který byl do roku 89 zavřený ve vězení za názory na 2,5 roku a je to náš poslanec Jaroslav Bašta. Statečný člověk, který skutečně bojoval za svobodu a demokracii, nikoliv jako tady ti pseudodemokraté, kteří dělali v té době, možná nebyli ani na světě, nebo jsme byli dětmi, ale my máme mezi našimi poslanci skutečného bojovníka za svobodu, který byl za totality ve vězení na 2,5 roku. A Jaroslav Bašta, tady s ním mluvím, nestačí zírat, a také dneska vystoupí, nestačí zírat, kam to tady dotáhli tihleti pseudodemokraté, nestačí zírat, za co on bojoval hrdině a statečně, za co byl ve vězení a kam dneska ta pseudodemokracie dochází v tomhletom vašem podání takzvaných liberálních demokratů. Omezují se svobody, cenzura, šikana. A to je to, kam vy to dneska směřujete. A je opravdu ostuda, že tady člověk jako předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová tady vystrnadili z té SPD i z vedoucích orgánů sněmovny. Přitom my tady máme v našich řadách mimo jiné jediného poslance, který hrdině byl ve vězení, prostě disident a je signatářem Charty 77. Je to hnus, hnus, co tady předvádíte. Vy, kteří jste nebyli ani ve vězení, ani jste nepodepsali chartu, co jste dělali do té doby? Jako jo, vysvětlete to tady, zpovídejte se tady, vysvětlete to Jaroslavu Baštovi. Je to ostuda, ostuda, jak vy se tady chováte. Vážení páni poslanci a poslankyně, já bych vás poprosila o klid v jednacím sále.
pokud potřebujete něco jednat, běžte do předsálí. Děkuji vám a se panu předsedovi. Ano. Teď tady za mnou na moji otázku, co jste dělali do roku 89, někdo z ministrů řekl v reakci na to, že Jaroslav Bašta byl ve vězení a signoval chartu 77, že tahal Kačera. Teď nevím, myslím, že to řekl pan Lipavský, ministr zahraničí. No tak to je opravdu velmi neadekvátní reakce a je ostudou. Jestli jste to řekl opravdu vy, nebo to řekl pan Válek, tady to bylo stoletého místa, tak je to ostudou, jestli takový člověk je vůbec ministrem. Místo, abyste se choval pokorně vůči takovým lidem. Tak, co se týče toho vládního prohlášení, tak pochopitelně, když jsme u té vlády, mohli bychom rozebírat tu historii členů některých stran vládní koalice. A nebylo by to hezké povídání. Ale nebudu zatěžovat ani vás, dámy a pánové, ani televizní diváky a občany fakty, které jsou veřejně známá a dohledatelná. Podebatovat o podezřelých penězovodech z Kypru a odinut pro hnutí STAN budeme mít alespoň části zítra. Vážené dámy a pánové, k tomu, abych mohl deklarovat důvěru, musí být ten člověk důvěryhodný. Tématem dneška je COVID. Před volbami se všichni zástupci současné vládní koalice v debatách dušovali, že jsou proti zavedení nouzového stavu. V momentě, kdy přebrali vládu, nouzový stav nechali běžet dál. Noví vládní politici také před volbami lidem slibovali, že budou proti povinnému COVID očkování. Po volbách ale občany obelhali a svůj slib nedodrželi. V této souvislosti připomenu slova pana poslance Vlastimila Válka z TOP 09, dnes už je novým ministrem zdravotnictví, tady pan ministr sedí za mnou, který během debaty o covidovém očkování v loni ve sněmovně uvedl, cituji, v té vyhlášce je velmi správné, že to očkování je nepovinné. Kdyby bylo povinné, tak budu první, který se tady připoutá od pasu nahoru nahý před tady tu sněmovnu a nepustí se ministra. Pane ministře Válku, vy jste si, jak vidím, nesundal ani košily, ale ani to vidět nechci, takže v pořádku. Natož, abyste jako ministr cokoliv udělal proti povinnému očkování. Že se vy a vaše vláda nestydíte takhle obelhat lidi. Pan ministr se tváří, že mě neslyší, přitom je metr za mnou. Pasáž vyhlášky o povinném covid očkování odmítáte zrušit. Navzdory předvolebním slibům jste vy ani vláda neudělali nic pro obnovení protiústavně omezených svobod občanů této země a proti rostoucí diskriminaci. Tady bych rád poděkoval tisícům občanům, kteří reagovali minulý týden v pondělí na výzvu hnutí SPD. My jsme zveřejnili na našich stránkách www.spd.cz vzor pro občany, vzor dopisu, který je to podání k ústavní stížnosti a je to žádost na ombudsmana. A pan ombudsman, já jsem s ním minulý týden v pondělí hovořil, řekl, že když dostane hodně stížností, takže by zvážil podání té ústavní žaloby na zrušení pasáže vyhlášky o povinném covid očkování. No a jsem rád, že pan ombudsman už ve středu řekl v médiích, že jenom za středu mu přišlo na základě té naší výzvy 1000 dopisů od občanů. A když jsem četl teďka jeho aktuální rozhovor, tak jenom za minulý týden dostal na základě výzvy SPD 5000. 5000 dopisů od občanů, kteří žádají, aby ombudsman podal tu ústavní stížnost proti na zrušení pasáže o povinném covid očkování. Takže jsem chtěl poděkovat jak panu ombudsmanovi, tak hlavně občanům, kteří tu výzvu využili, protože SPD je tady jediná strana ve sněmovně, která aktivně bojuje proti povinnému covid očkování. Jak známo, my nemáme nic proti očkování. Kdo se chce nechat očkovat, mluvíme o covid očkování. Jo? Nemluvíme o tetanu, TBC a dalším. To je v pořádku. Ale to jsou prozkoušené vakcíny desítky let. Ale chtěl jsem říct, že tady my jsme v tomhle tom byli aktivní a pan ombudsman řekl, že tu ústavní stížnost už podal. Takže je to konkrétní výsledek práce SPD. My jsme tady sbírali podpisy ve sněmovně, ale poslanci musí být 25 poslanců na podání ústavní stížnosti na zrušení té pasáže vyhlášky o povinném covid očkování. Nás SPD je pouze 20 poslanců a žádná z jiných stran nám těch 5 poslanců nedodala. Takže všichni tady podporují to covid očkování. Ano, u hnutí ano, mě to nepřekvapuje, protože sami tu vyhlášku vytvořili, takže těm to nezazlívám. Ale ti, co tady slibovali, například pan ministr Válek, který před volbami sliboval, že bude proti povinnému covid očkování,
a teďka lavíruje a nechce tu vyhlášku zrušit, tu pasáž té vyhlášky, tak to je samozřejmě podvod na voliče a je skutek utek. Takže doufám, že ústavní soud rozhodne, protože to, že absurdně chcete očkovat, je to teda i vina hnutí ANO, ale i současné vlády, například dobrovolné hasiče, no tak to si myslím, že už je úplný vrchol. A samozřejmě týká se to i další profesní skupin, jsou tam policisté a další. Nový ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN si ještě předtím, než se stal ministrem, ještě jako řadový poslanec, těsně před jmenováním ministrem pozval do své sněmovní kanceláře na podivnou schůzku policejního prezidenta Jana Švejdara, který po rozhovoru mezi čtyřma očima oznámil odchod z funkce. Vít Rakušan vyštval policejního prezidenta, který odmítl stát se loutkou v jeho rukou. A stejně tak dnes roste tlak na policisty, kteří se odvážili čelit covidové očkovací propagandě. Ano, to je cíl vlády. Povinné očkování policistů a jiných zdravých lidí, kterým drtivé většině od respiračních chorob absolutně nic nehrozí, je jen testem poslušnosti. A ti, co se odmítají podvolit, musí odejít, aby zůstali jen ti, co budou plnit dané úkoly bez ohledu na zákon a právo. A já bych tady chtěl vyzvat prvního vicepremiéra a ministra vnitra Víta Rakušana, ať vysvětlí, o čem se bavil na té schůzce mezi čtyřma očima v poslanecké sněmovně, předtím, než byl ještě jmenován ministrem. Tohle to udělat kdokoliv jiný, tak jsou tady demonstrace, je tady plný Václavák, média každý den o tom píšou, protože takovýhle politický ovlivňování policie, protože nic jiného, jako to podezření na to politické ovlivňování policie, je tady přeci zcela evidentní. A Vít Rakušan odmítá říct. Nejenom, že odmítá říct, ale o tom se budeme bavit zítra. O tom, že nejsou jasní koncoví majitelé těch jeho sponzorů z daňových rájů na Kypru a s firem, které mají matky v daňových rájích na Kypru. To rozebereme zítra. Taky to odmítá vysvětlit. Ale hlavně odmítá vysvětlit, proč si ještě jako řadový poslanec pozval na kobereček soukromě policejního prezidenta těsně před jeho jmenováním do funkce ministra. A co tam řešili? Na co se ho ptal? A na základě toho pan policejní prezident Jan Švejdar řekl, že bude odcházet. Ano, jsou tady různé domněnky. Že například chtěl ovlivnit vyšetřování Andreje Babiše. To jsou domněnky, jsem slyšel, já nevím. Jo, anebo že chtějí ovlivňovat různé trestní kauzy a podobně. A pan Jan Švejdar nechtěl jít na ruku nové vládě. Já nevím, proto se na to ptáme. Já jenom říkám, co jsem slyšel od lidí. A bylo by dobré jasně vysvětlit, jenže vy to vysvětlíte, ale vy jste si ho pozval mezi čtyřma očima ještě jako poslanec. Takže to tvrzení proti tvrzení. Takže tady samozřejmě je to problém a podle mě je to až na úrovni udělat tady vyšetřovací komisi, protože tohle to přeci není normální. A protože vy spolíháte na to, že mnoho mainstreamových médií, ne všechny vám jdou na ruku, tak si myslíte, že to všechno projde. Vy to je šílený, jak vy se chováte. Tak, no a třeba jste tam řešil něco normálního, to jako nevím. Ale právě protože to nevíme, tak se na to ptáme. Co to má znamenat? Protože kdyby to udělal cokoliv, kdokoliv jiný z nás, tak ho budete málem věšet tady z okna sněmovny. A média to samé. Takže tato vláda, pojďme dál, tato vláda ještě před hlasováním o důvěře udělá maximum pro to, aby dokázala, že je hrozbou pro naši společnost. Pan premiér Fiala v předvolebních debatách říkal stále dokola, že Green Deal EU to je to, co odsouhlasil minulý premiér Babiš. A nijak se ke Green Dealu nehlásil. Pan premiér Fiala, jako by se k němu nehlásil, aby mu to neubralo preference. Ano, odsouhlasil to Andrej Babiš a je tím pádem spoluodpovědný za zdražování energií v České republice. Když se ale podíváme do programového prohlášení nové Fialovy vlády, tak se tam uvádí, že Green Deal je pro tuto vládu nikoli hrozba, ale příležitost. Premiér Petr Fiala tato vláda tedy přímo podporuje Green Deal, což a tím i zdražování energií našim občanům a firmám. To je pro SPD nepřijatelné. To je ta servilita vůči tomu Bruselu. A tady bych upozornil, že energetická politika je stále ještě v pravomoci národních vlád. Takže se vůbec nemůžete vymlouvat na Brusel. Když byste chtěli odstoupit, tak můžete.
Takže vy jste plně odpovědní za zdražování energií v České republice, proto taky mi od první vteřiny, co jste deklarovali, že máte 108 většinu ve sněmovně, žádáme po vás řešení toho zdražování a vyřešení. Doufám, že dnešní premiér Petr Fiala se už loni v květnu na svém Facebooku ke Green Dealu přihlásil. Slovy, že, cituji, Green Deal je realita, nemá už smysl nad tím spekulovat, pojďme ho využít. No tak teď vidíme to vaše využití směrem ke zdražování energií. Je to otřes. S těmito slovy, já prostě nemůžu souhlasit s těmito slovy Petra Fialy. Já rozumím pragmatismu, tedy to, že když tu je zlo a jde využít ve prospěch českých firm či občanů, pojďme ho využít. Jenže máme tu i morální, i etický rozměr. Se zlem se má v prvé řadě bojovat. Zlu se má odporovat. Nikoliv se s tím smířit, než kvůli na něm parazitovat. Ano, byli tu lidé, kteří třeba po okupaci Československa nacisty uvažovali fialovsky a řekli, třetí říše je realita, nemá smysl spekulovat. Jak by to bylo jinak? Teď pojďme využít příležitost, které nám dává. Ale to přeci není podle mého názoru ta správná cesta. Brusel a jeho snahy likvidovat jak naši svrchovanost, tak naši ekonomiku, energetiku, potravinovou bezpečnost, ale také třeba i kulturu, nejsou a nemůžou být dobrou příležitostí. Ale chápu, že pro ty, kdo naplňují definici vlastizrady, to je příležitost, jak z toho těžit. Ale pro nás, pro občany České republiky, věrné odkazům prezidenta Masaryka, českých legionářů, odbojářů, odkazu tisíců obětí boje za naši samostatnost, to je příležitost bojovat a odporovat zlu. Nikdy nemůžeme a nebudeme kolaborovat s kolaboranty. Nikdy nezradíme zájmy naší země, našich národů a našich občanů. A nyní se pojďme podrobněji podívat na vládní prohlášení. Za prvé, kapitola zdravotnictví. Píšete tady větu, cituji, je to jedna věta, zahájíme diskuzi o potřebě a vhodnosti cenové konkurence zdravotních pojišťoven. No a v pátek mi volal redaktor Mladé fronty Dnes, který na mě chtěl stanovisko, co si o tom myslím, protože kontaktoval pana ministra Válka a dostalo se mu vysvětlení od pana ministra, že tato věta znamená, že vláda chce zavádět nové standardy zdravotní péče. V tom smyslu, a hrozí tady, že chudší lidé budou mít horší standard než bohatší lidé. No to je přeci šílený. To SPD absolutně odmítá. Takže to znamená, že lidé by si měli připlácet za kvalitnější péči? Ano, já nemám problém s tím v SPD, když si někdo chce připlatit za nastandardní pokoj, za měkčí toaletní papír, například, berte to jako takový srozumitelný příklad. Ale my trváme na tom v SPD, že pro všechny občany, kteří jsou součástí systému veřejného zdravotního pojištění, musí mít ty občany nárok na tu nejlepší možnou péči dostupnou v daném místě a čase. Možnou péči v daném místě a čase. Ale vy, podle toho, co jsem slyšel, tak vy chcete selektovat chudší občany a bohatší v přístupu ke zdravotní péči. A tady bych opravdu chtěl, aby pan ministr Válek, a těch dotazů tady budu mít víc, toto vysvětlil na mikrofon. Aby řekl, že nebude snižovat standard zdravotní péče a že naopak, že ten základní standard zdravotní péče, no základní, aby lidé měli tu nejlepší možnou zdravotní péči v daném místě a čase, takže to dodrží, že to bude zachovávat. Protože to, co jsem slyšel v pátek, to je otřesný. To je šílený vládní prohlášení. Proto to tady opakuju. Opakuju to ještě třikrát tady. A pane ministře, já vás vyzývám, abyste na mikrofon dementoval. Nebo respektive, vy jste to prý, to z vašeho ministra, vy jste to prý osobně tam říkal v pátek na otázku Mladé fronty Dnes. Tak mi řekněte, tak tohle to je potřeba odmítnout. A my to tady chceme slyšet a myslím, že to chtějí slyšet i občané. Protože to, co, já vím, že jste TOP 09 a že TOP 09 je strana pro bohaté lidi. To víme, vy se na to nestydíte a máte 5% voličů, ale
Vždyť 95% voličů a notabene ani vaší vládu. Vaší vládu nevolila většina občanů České republiky. Když započnete i propadlé hlasy, tak vás volila menšina občanů, kteří se zúčastnili voleb. Přeci to nemůžete udělat, abyste upravili, zaváděli různé standardy zdravotní péče na základě toho, jestli jsou lidé chudší či bohatší. Takže toto je potřeba tady vyjasnit. Takže to je opravdu první teda bod, proti kterému SPD důrazně se staví. A my budeme vždycky bojovat za to, aby všichni občané České republiky, kteří jsou součástí systému veřejného zdravotního pojištění, tak aby měli tu nejlepší možnou péči v daném místě a čase. Já bych spíš od vás očekával jinou věc, že tam třeba, že třeba budete usilovat toto jako vláda, aby byla více dostupná zdravotní péče, například stomatologická. Vždyť zubaři ty pro mnoho lidí nejsou dostupní. A mluvíme samozřejmě minimálně o té finanční rovině. Podívejte se lidem do úst. Já chodím neustále po různých kampaních, teď je to samozřejmě omezeno z důvodu opatření, ale vždyť často lidé, kteří jsou například nižší střední třída, nemají ani na zuby, chybí jim zuby, protože na to nemají peníze. Vy ty vaše dosavadní vlády, včetně vlád ODS, tady sugerovali lidem úplně lživou myšlenku, že zuby nejsou součástí lidského těla, vždyť to není pravda. Víte, jak se pozná vyspělá země? A říkal tomu již zesnulý tatínek, mi to říkal. Můj tatínek byl z Japonska, jak víte. Tak říkal, cestoval po světě celý život pracovně a říkal, že vyspělou zemi a dobrou životní úroveň poznáte podle toho, když se lidem podíváte do úst, na zuby, když s nimi mluvíte. A podle toho poznáte skutečně vyspělou zemi, že mají na to mít hezké zuby. A to u nás rozhodně takto není. Takže to tam úplně chybí, tyhle ty věci v vašem vládním prohlášení. Dokonce jsou tam věci, které jsou absolutně pro nás nepřijatelné. Pojďme k dalšímu bodu. Ceny tepla. Vy tam píšete větu, přechod teplárenství k nízkoemisním zdrojům připravíme tak, aby se skokově nezvýšily ceny. Takže to přeloženo znamená, že vláda bude pracovat na změnách, které přinesou zvýšení cen tepla, jen se bude snažit, aby růst cen byl plynulý, ne skokový. Takže vy místo, abyste jasně deklarovali váš cíl za 4 roky, cíl, že prostě budete bojovat proti zdražování, vy v podstatě tady uznáváte, že ne skokově, ale postupně ano, se s tím smiřujete a budete pracovat na takových změnách. No to prostě taky je nepřijatelný pro nás. A to je všechno i s tou politikou, jak jsem říkal, z té Evropské unie. Další věc, daňové úniky. Vy deklarujete několikrát dokonce, že budete bojovat s daňovými úniky, s praxí, kdy české firmy daní v daňových rájích, ale vždyť váš koaliční partner, pane premiére, a váš první vicepremiér přeci inkasujou peníze jako sponsoring z daňových rájů na Kypru. Nebo s firem, jejíž majitelé jsou registrovaní v daňových rájích na Kypru a mají neprůhledné vlastníky. A já už jsem vás vyzýval, tuším minulý týden nebo předminulý týden, abyste vyzval, pane premiére, tady vicepremiéra, předsedu stan Víta Rakušana, ať vysvětlí finanční toky a vy mlčíte. Vy se ho neodvážujete zeptat, aby se vám nerozpadla koalice. Ale to je přeci hrozný. Teď vy jste tady u první roky říkal, jak budete, jaká bude, a i teď jste to říkala, jaký budete čerstvý vítr, jaká bude změna. Teď přímo váš kolega, který sedí po pravici, je sponzorován z daňových rájů na Kypru. A dokonce to uznal ještě ten váš kandidát na ministra průmyslu Věslav Michalík. Tak proč to tady píšete? Do programu prohlášíte lež úplně flagrantní. Takže to je v přímém rozporu se zájmy sponzorů hnutí STAN. V jiné části píšete, odstřihnete firmy z daňových rájů. Prosadíte pravidla transparentního doložení skutečných majitelů. Tak proč to nežádáte na Vítovi Rakušanovi? Takže to je absolutně nedůvěryhodný, to vaše vládní prohlášení. To je normálně absolutně nedůvěryhodný. To jsem tady ještě nezažil normálně. Zažil jsem prostě neuskutečnitelné sliby. Ale že přímo ta situace tady nastává a vy se k tomu neumíte postavit, no tak to je přeci úplně neuvěřitelná situace. Pojďme dál. Dále píšete, že do vedoucích pozic vybereme důvěryhodné osobnosti. Kompetentní. Takže to je třeba ministr zahraničí pan Lipavský? To jsou političní náměstci za Piráty? Vy jste rozšířili počty trafik, hlavně z pirátské strany, neúspěšným poslancům, dokonce
neúspěšní poslanci, jenom abych to řekl tady divákům, tak to jsou dokonce i voliči Pirátů, už nechtěli tyto poslance, kteří tady byli 4 roky, už je nechtěli ve sněmovně. Takže už jim nedali mandát ani jejich voliči. Samozřejmě, my bychom je nevolili jako SPD, ale jejich voliči. A přestože jsou neúspěšní, tak a ztratili důvěru i svých vlastních voličů. Úplně flagrantním příkladem je tady pan Lipavský, ministr zahraničí, který neuspěl ve volbách. Takže ani jeho voliči už ho nechtěli. A radši si vybrali kandidáty za STAN v rámci té kandidátky. Tak vy vlastně tady píšete, že chcete do vedoucí pozic důvěryhodné osobnosti, ale teď tady úplně jasně nemají důvěru ani vašich voličů ti lidi. A to nemluvím o dalších x náměstcích Piráti, kteří propadli ve volbách. Tak vy je tady dáváte jako trafiky na takzvané politické náměstky. Teď politický náměstek je trafika sama o sobě. Pojďme dál. Kapitola životní prostředí. Tak tady opravdu nestačím zírat. Vy jste úplně vynechali problematiku polského doru Turov, který sužuje v Libereckém kraji naše občany na hranici s Polskem. Tam přichází o vodu, mají tam problémy. Takže to řešit nechcete. Jo? Ale místo toho jste do programového prohlášení dali větu, že budete vybírat českého národního ptáka. Jo? Ve spolupráci s Českou společností ornitologickou. Jo? Takže to jsou vaše priority? Jo? Takže vy budete vybírat národního ptáka. Já jsem se chtěl jako zeptat, co to má znamenat, teda jakým způsobem, nebo co to bude, jo? Když jste proti referendu. Jo? Ale hlavně ta priorita. To znamená řešení problému občanů v kapitole tady životního prostředí Turov, ne? Že jo? Ale národní pták ano. To je přeci neuvěřitelný. Ani se nedivím, že se distancoval od této vlády i hejtman Půta za Liberecký kraj, který jinak za Starosty. Řekl, že to není jeho vláda. Ta pochopitelně, co má říct, když je hejtmanem za Liberecký kraj a vidí tuhletu blamáž. Jo. Pojďme tady další. Tak to je teda opravdu neuvěřitelná věta. Je to tady kapitola digitalizace, a píšete, cituji, poskytneme součinnost s Evropskou unií při řešení sociálních sítí. Takže máte na mysli, že chcete ještě větší cenzuru a špehování lidí na internetu? Já bych chtěl požádat, abyste vysvětlili tuhletu větu. A taky se ptám, proč chce česká vláda řešit profily českých občanů s Bruselem? Co to má znamenat? Takže profily českých občanů na sociálních sítích vy chcete řešit s cizinou, s Bruselem? No to si snad děláte úplnou... No to není legrace, to je šílený. Proto mluvím o té vlastizradě. V tom širokém slova smyslu. Takže tohle bych chtěl požádat příslušného ministra, což je asi pan Bartoš, digitalizace, jo... Protože vždycky mluví o digitalizaci a Piráti tady nic v minulém volebním období pořádně nenavrhli a nic neprosadili. Takže jenom tady říkám, že skutek utek, ale asi to má na starosti. Tak, což je úplně otřesný, protože že chcete řešit samozřejmě, ona ta věta je tady další, při řešení algoritmicky řízených platform a sociálních sítí. Takže to jsou sociální sítě, o kterých mluvím. Ta omezení. Pojďme dál. Říkáte, že chcete jít cestou vláda, že vláda chce jít cestou reformou výdajů státu, reformy výdajů státu a efektivního nakládání s penězi. No, to je samozřejmě na první pohled věta, která je v pořádku. Proti té nic nemáme. Ale vy už jste ji začali naplňovat a to je teda zase síla. Protože vy jste začali naplňovat tu větu tak, že vláda, koalice Spolu a Pirátů a STAN, provedla miliardové škrty zbytných výdajů ve státním rozpočtu, například tím, že škrtne miliardy na solární barony, tam jde cca 40 miliard ročně, na politické neziskovky,
místo abyste ukončili zneužívání dávek nepřizpůsobivým a tak dále, tak jste okradli o již slíbené peníze od 1.1. hasiče, policisty, vojáky, pracovníky v sociálních službách, učitele a další potřebné profese. Například také pracovníky úřadů práce, kterým jste zároveň naložili mnohem víc práce teďka. V rámci řešení doplatku na bydlení, okamžité pomoci a tak dále, ale k tomu se ještě dostanu. Navíc toto své rozhodnutí jste vůbec nekonzultovali s tripartitou, zatímco ve vládním prohlášení uvádíte, že budete konzultovat s tripartitou. No to je neuvěřitelný. Už se proti vám bouří tyhle ty organizace. Protože lžete od první vteřiny. Takže vzhledem k rostoucí inflaci je to výsměch těm hasičům a všem potřebným profesím, který potřebujeme. Protože to, co vy děláte, zároveň znamená vzhledem k inflaci pokles jejich platů. Je to pokles. Vy jste způsobili pokles platů hasičů a dalších těchto potřebných profesí, typu vojáků, policistů a tak dále. A SPD stojí za těmito profesemi. My je podporujeme dlouhodobě. A mnozí z nich to samozřejmě ví a děkuji jim za podporu. No a v rozporu s tím, nebo naopak, takže hasičům jste ubrali a dalším potřebným profesím, které se jmenoval, ale jsou to i například lidé, kteří pracují na finančních úřadech, hygienických stanicích a tak dále. Takže těmto všem jste ubrali, ale zároveň jste předvedli, jakým způsobem si to představujete, tu větu ve vládním prohlášení, reforma výdajů státu, efektivní nakládání penězi. Zvýšili jste počty ministrů z 15 na 18, takže se tady nemůžou vejít, to jsem nikdy neviděl, že ministři musí sedět ve dvou řadách, protože se do jedné řady nevejdete. Tolik už jste rozdali těch trafik, protože je to pětikoalice a trafik bylo málo. Takže tady pan ministr pro legislativu, pan Šolomoun, musí sedět v druhé řadě, protože už se mezi vás nevejde. Takže jste ho ještě odstrčili neadekvátně, vašeho kolegu. A zároveň kvůli těmto třem ministrům, kteří vznikli navíc, jo, to jsou ti ministři bez portfeje, takový ti, co jsou na úřadu vlády, jo, abyste mohli být u korítek všichni, tak nabíráte nově pro tyto tři nově vzniklé ministerské posty 74 nových pracovníků, aby měli servis, za 43 milionů korun. Takže hasičům jste ubrali, sami jste si přidali desítky milionů. A to nemluvím o tom, že náklad na ty tři ministry je 100 milionový, protože mají auto s majáčkem, sekretariáty a tak dále, a tak dále. Řidiče mají a tak dále. Takže my samozřejmě jako SPD prosazujeme zvyšování všech platů, včetně soukromé sféry, například zvýšením odečitatelné položky na děti. Protože samozřejmě z hlediska důchodové reformy, kterou tady pořád slibujete, jak přešla, tak současná vláda žádnou z té pořádnou reformu nikdy nepředložili. Vy to vždycky nazvete reformou, to žádná reforma není. To je zase takové, že se tady snažíte vždycky ohloupnout prostě méně informované lidi, ale my se ohloupnout nenecháme. Tak mimochodem by to zvýšení těch odečitatelných položek na děti by přispělo i aspoň nějaké motivaci pracujícím občanům ke zvýšení porodnosti, abychom mohli v střednědobém horizontu udržet financování důchodového systému. Takže to bychom měli dvě mouchy jednou ranou. Takže my neříkáme zvyšovat platy jen tak, ale zároveň jenom zdůraznil jsem navrhl i kde uspořit, kde jsou ty zbytné výdaje. No jenže vy těm solárním baronům nechcete brát, když jsme to viděli tady v červnu, když se hlasovalo v loni. My jsme ponížili o něco platby solárním baronům a prošlo to díky hlasům SPD a hnutí ANO. Naopak tady pan Jurečka a další lobovali za solární barony tady. Jo? No ani už se nedivíme, že hnutí STAN a podobně kamarádi lobují za solární barony. Teď pan Věslav Michalík přiznal, že podniká v solární biznisu, sponzor hnutí STAN. Takže to už víme, kde jsme a proč. Jo? Ale je to proti zájmům lidí. A je to projekt Evropské unie hlavně. Proto vy to nechcete zrušit, proto na to nechcete šáhnout. Ale platí si to tady zoufalí lidé. Jo, lidi jste obrali o peníze. Takže jsem tady řekl i konkrétní návody, kde na to vzít. Další je tady. Zamrazení platů politiků. No tak znovu se zopakujme, že kvůli vám, kvůli vaší vládě, se od 1. ledna zvýšily o 6% platy politiků. Proto tady všichni politici, tady, co tady sedí, mají teďka zvýšené platy o 6% kvůli vaší vládě.
jelikož tady vláda Petra Fialy na konci loňského roku ve sněmovně nepodpořila projednání návrhu SPD na zamrazení platů politiků na celé volební období. Bylo to tady v systému, mohli jsme to projednat, podali jsme to v takzvané 90, aby to šlo projednat rychle, byste prostě neměli zájem tu schůzi tady udělat. Proto se od 1.1. teď jsou zvýšené platy politiků o 6%. No a opožděně s křížkem po funuse jste tady přišli s tím, že budete zamrazovat na pár měsíců do konce letošního roku, 11 měsíců. Ano, SPD to podpořilo samozřejmě, ale zároveň jste včera zamítli náš návrh na zamrazení platů politiků na 4 roky na celé volební období. To je vaše skutečná tvář. Takže sami jste si přidali jste si neskuteční místa, peněz a všeho možného a servisu a ministrů a jak už jsem říkal včera, tak jste vytvořili i pro Piráty jedno místo předsedy sněmovny navíc za 20 milionů korun na volební období, přestože Piráti mají pouhé 4 poslance. Ale pro lidi už vám peníze nezbývají. Tady bych ještě, když mluvím o Pirátech, zmínil ten podvod na voliče Pirátů, co předvedl jejich předseda Ivan Bartoš, když oni mají jasně napsáno, že mají zakázáno kumulovat funkce, že nemůžou mít souběh funkce poslance a ministra, ale najednou to, když jste ve vládě, tak to neplatí pro pana Bartoše. No proč? Protože ví, že jsou pátým kolem odvozu ve vládě a že nejsou ještě poslanci potřeba, když mají 108. Takže ví, že by šel jako první, až přijde nějaká krize ve vládě, protože to na ně ostatní svedou logicky. Za to můžou Piráti. No a ocitl by se bez práce. Protože kdyby neměl poslanecký mandát, tak samozřejmě by si musel jít hledat normální práci jako každý člověk. Proto kumuluje, aby měl jistotu. Když se mu nepovede ministr, tak aby já zůstal aspoň poslancem. To je přeci ten skutečný důvod. Je to úplně proti tomu, co slibovali Piráti. Prostě normální trafikant, nic víc. Jo? Taky se nedivím, že to vzniklo pnutí v Pirátské straně. Jako ohledně toho. A že jste definitivně ztratili ten kredit strany, která by snad přinášela nějaký nový vítr. Dále, takže co týče toho zamrazení platu politiků, pro nás je všeobecně nepřijatelné, aby si o svých platech rozhodovali politici sami. Podle našeho názoru je potřeba najít jiný model, než když se platy politiků odvíjí od pouhého koeficientu násobku průměrné mzdy v nepodnikatelské sféře. Pojďme dál. Zahraniční politika. SPD odmítá nepřátelské, hloupé a arrogantní výroky předsedkyně sněmovny Markéty Pekarové Adamové z TOP 09 o tom, že Maďaři mají v nadcházejících parlamentních volbách vyhnat premiéra Orbána. Ty volby jsou u Maďarsku letos. Pokračují tak kroky nové Fialovy vlády na rozvrat spolupráce ve středoevropském regionu v rámci V4 a snaha o posun naší republiky zcela do područí Bruselu a Berlína. Vyjádření paní Pekarové Adamové navazuje na výroky nového ministra pro evropské záležitosti Mikuláše Beka za hnutí STAN, který řekl, že Maďarská republika bude stát na straně Bruselu proti Polsku a Maďarsku. Ministrovi Bekovi vadí, že polský soud rozhodl, že polské zákony jsou nadřazené nad legislativou Evropské unie. Podle Beka rozhodnutí polského soudu prý destabilizuje středoevropský region. A Česká republika by prý měla uzavřít užší spojenectví s Německem. Je tedy zřejmé, že s touto vládou bude pokračovat naprostá bezvýznamnost české zahraniční politiky. A nová vláda směřuje k tomu, že už nebude potřeba český ministr zahraničí, ale bude stačit český velvyslanec v Německu, jako za protektorátu. Podle názoru SPD jsou přece vztahy k nejbližším sousedům, jako je V4, zásadní. Standardní zahraniční politika suverénní země má mít 3 pilíře. Za prvé nejbližší země a spojenci, za druhé velmoci a za třetí země, kde máme nějaký ekonomický zájem. Tento princip se teď rozpadá a to je špatně. Možná ani pan nový ministr Lipavský ani neví, že jsou to základní principy zahraniční politiky, že s tím neměl dosud žádné zkušenosti. Ale musím tady hlavně říci, že včera jsme tady přeci chtěli dát příležitost na schůzi sněmovny paní předsedkyni Pekarové Adamové, aby vysvětlila ty své výroky. A musím říct, omlouvám za to slovo, ale vaše vládní koalice to srabácky odmítla. Vy jste zamítli náš návrh bodu, kde jsme chtěli, a chtěli jsme dát prostor, aby,
paní předsedkyně Markéta Pekarová Adamová, předsedkyně sněmovny, je z TOP 09, tak aby mohla třeba korigovat to vysvětlení, ale ona to ani nechce korigovat, ale aby to tady jsme to probrali tady. No a vy jste to zamítli, že se bojíte. Bojíte se té diskuze, přeci jiný důvod není. Bojíte se o tom mluvit. To znamená na Twitteru hrdina, jo, kde není odpor žádný, kde není diskuze, kde nikdo nemůže argumentovat, ale tady ve sněmovně, kde jsme argumentovat připraveni, tak už najednou mluvit o tom nejste, nechcete, nejste tou hrdinkou už najednou. Jo, my máme v našem poslaneckém klubu odborníky na zahraniční politiku. Jiří Kobza vedl ambasádu v zahraničí, člen zahraničního výboru. Jaroslav Bašta byl ministrem, velvyslancem v několika zemích, velvyslancem České republiky. No a oni byli připraveni na tu diskuzi. Jaroslav Bašta byl velvyslancem v Rusku, na Ukrajině, v Kazachstánu, v dalších zemích. Jiří Kobza vedl jako šarže d'affaires českou ambasádu v Iránu. No ale vy byste se jim nemohla postavit argumentačně, protože nic o té zahraniční politice nevíte, prostě plácnete něco proti našim sousedům. Jo? Ale to je ostuda tohleto, že to nechcete diskutovat, nemáte odvahu to diskutovat tady. A stejně tak předpokládám, že i v další opoziční straně hnutí ANO by určitě nějací lidé by se k tomu rádi vyjádřili. A vy jste nám to neumožnili. Takže tuhletu politiku, kdy vy chcete rozvrátit tu spolupráci ve V4, přitom my potřebujeme posilovat tu spolupráci, aby jsme mohli hájit svoje zájmy v té energetické politice, když budu konkrétní ten důvod například, tak to je přímo útok i na peněženky českých občanů, tahle ta vaše politika. Pojďme dál. Pan Farský, to je teďka novinka, to byl ten, který si tady hrál to divadlo na pana Čistého. A ten předvedl, je to hnutí STAN, je to jeden z nejvyšších představitelů hnutí STAN, předseda poslaneckého klubu hnutí STAN. No ten předvedl pohrdání voliči daným slovem opravdu úplně flagrantní. A vicepremiér Fiala říkal dneska to říkal pan premiér, teďka někam odešel. Jo, to jsem rád. Tak, pane premiér, vy jste říkal, že chcete sloužit lidem. Teďka před chvílí jste to říkal v přímém přenosu. Takže vaše vláda, že chce sloužit lidem. No ale pan poslanec Farský přeci oznámil, že odlétá soukromně na půlroční stáž do Spojených států a nechce se vzdát kvůli tomu mandátu poslance. Tak jak může sloužit lidem, když je půl roku v Americe? A teď se vysmál voličům úplně neuvěřitelně včera, kdy ještě drze řekl, že bude dělat práci poslance z amerického Oregonu. A že prý svůj plat, ještě dělá blbce tady ze všech, že svůj plat bude odevzdávat jím vybraným politickým neziskovým organizacím, se kterými spolupracuje. Ale teď jsou tam i náklady na poslanecké asistenty, jsou tam náklady na kancelář. Teď ten mandát poslance stojí spoustu peněz, co tady vykládá. Vy to přeci všichni víme. Jo, a teďka já nechápu, proč pan premiér Fiala, pane premiére, proč nevyzvete pana Farského, ať složí mandát? Vy jste říkal, že chcete sloužit občanům před chvílí. Proč ho nevyzvete, ať složí mandát? A já vám řeknu, že je to úplně logická ta moje otázka. Teď on říkal, že ty informace nebo tu zkušenost, kterou nabere v tom americkém Oregonu, že prý chce zúročit pro další práci. Ale k tomu přeci nepotřebuje být poslancem. Přijde a pak vám bude dělat třeba nějakou práci pro vaši vládu, ale k tomu nepotřebuje mandát poslance. Takže já bych vás chtěl, pane premiére, opravdu vyzvat a já bych rád tu odpověď dostal. Zdali tedy vyzvete, když jste říkal před chvílí, že chcete sloužit lidem, tak jak může sloužit lidem poslanec, který tady není půl roku. Dokonce díl než půl roku. 8 měsíců říkal. No a navíc je to v přímém rozporu. No tak už se ani neptám tady prvního vicepremiéra předsedy STANu Rakušana, Víta Rakušana ze STANu, že to je jeho kámoš. Takže ten už řekl, že ho vyzývat k tomu nebude. Jo, takže tam už je to podraz úplně jasný. Jako prostě je to výsměch prostě daňovým poplatníkům tohleto. No a přitom v koaliční smlouvě mezi Piráty a STAN
Sem v bodu 5.2.5 píše, že zvolený kandidát koalice, a teď cituju z koaliční smlouvy Pirátů a STAN před volbami, co slíbili občanům, že budou brát práci poslance jako prioritu a zařídí si své ostatní aktivity, v závorce jste uvedli práce v samosprávě, studium, podnikání, výuka a tak dále, tak, aby výkonu funkce se mohl věnovat dostatek času. Vždyť to je neskutečný, jak vy jste plivli do obličeje vašim voličům a všem občanům, protože práce poslance je placená z daní občanů a jeho a těch asistentů a dalších benefitů. Takže a prý tu svoji stáž v Americe konzultoval jak s šéfem strany Vítem Rakušanem, tak s premiérem Petrem Fialou a oba ho prý podpořili. V tom, že nebude tady 8 měsíců ve sněmovně nic dělat. To je šílený. Jo? A to teprve jste u té vlády, jakoby sice bez důvěry zatím, jste pár dní a už takovýhle věci. Takže vidíme, že Jan Farský, poslanec STAN, jasně porušil koaliční smlouvu Pirátů a STAN a pohrdá voliči. A svou kariéru staví nad zájmy a sliby voličům hnutí STAN i tato vláda. A samozřejmě jediným čestným řešením je, aby rezignoval i na post poslance. A je šokující, že takové pohrdání voliči daným slovem podporují předseda hnutí STAN Vít Rakušan i premiér Petr Fiala. No jo, teď se ale pojďme zastavit, co má být ta práce. Proč tam je v tom americkém Oregonu? No tak to je opravdu zase přímo příznačné pro tuto vládu. Protože on tam jde studovat to, on se tam jde učit téma federalizace Evropy. Federalizace Evropy jde studovat do amerického Oregonu. Tak, ale federalizace Evropy, co to znamená? Jako já bych řekl tady divákům České televize, co podpořil premiér Fiala a hnutí STAN. Federalizace Evropy znamená zánik suverenity a samostatnosti České republiky. Federalizace Evropské unie. Pane premiére, je to jasné, že vy jste politolog. Federalizace Evropy, co je třeba federální stát? Je to třeba Rakousko. Jo? To znamená, no, jako tam jsou spolkové země, jo, je tam už ale jedna vláda, jedna politika zahraniční a vy chcete, aby jednou z těch spolkových zemí byla třeba Česká republika, to znamená, to je zánik České republiky, to je federalizace. To je například rakouský model, Rakousko. Jo, aby jsme si řekli příklad konkrétní. Co je tedy představa, co bude studovat a co bude prosazovat pro další práci, jak říkal pro vládní koalici pan Farský. A proč jede do té Ameriky? No samozřejmě, on nemůže složit mandát poslance, že kdyby ho neměl, tak tam nemá pro ně cenu. To je přeci ta politická, proto je tam přeci pozván, proto má to stipendium. Protože jako poslanec přeci má za úkol to tady prosazovat, tyhle ty věci. Jo? Ale to je přímo protistátní, to je úplně protistátní činnost, nezlobte se na mě. Jo? To je zánik České republiky, federalizace Evropy. To nás budou řídit z Berlína a z Bruselu a my nemáme už žádná, v podstatě česká vláda, český parlament vlastně nemá, už je v podstatě čistou formalitou se stává. Jo? Je to jako v Německu taky, že jo, spolková, je to spolková země a podobně. Ale samozřejmě ty pravomoci jednotlivých spolkových zemí můžou být upraveny různě, ale je to ten model pro to představení pro diváky a pro lajky, co jde studovat pan Farský, to znamená zánik České republiky, zánik naší samostatnosti a toto má podporu premiéra Fialy a předsedy. Z toho, co se nedivím, protože oni jsou přeci probruselští politici a jsou proti samostatnosti a suverenitě České republiky, včetně jako všichni jejich poslanci, kteří tady jsou, 108 poslanců. Tak, pojďme dál. Tak, píšete, že v zahraniční politice se chce vláda jít cestou větší orientace na NATO a EU. No, já bych teda očekával, že tam napíšete, že chcete jít větší orientaci na zájmy České republiky. To tam ale není. Jasně. Ty následně lze definovat. Ale tady je to úplně vidět ten lokajský postoj, že vláda České republiky by měla prioritně mít napsáno, že chce hájit zájmy České republiky a ne prostě podkuřovat cizím zájmům, ale to jsem tady zdůvodnil široce, proč o tom mluvím. Jo, tady jsem to zdůvodnil, proč to tam vidím na mnoha příkladech. Pojďme dál. Zákon o referendu úplně vypadl z programového prohlášení vlády, přestože to česká ústava předpokládá.
že budeme mít zákon o referendu. Prostě vypadl, vy jste ho dali pryč, vy jste to škrtli už. Jo? Takže vy nechcete demokracii. Podle mých informací je Česká republika poslední ze dvou zemí Evropské unie, která nemá zákon o referendu. Je to ještě Kypr. To je to tam, kde to zná dobře hnutí STAN. Že tam má ty sponzory z těch neprůhledných daňových rájů. Jo? Takže chápu, že tam je ta kyperská linka, tam nemají referendum tady taky, tak se vám to líbí třeba. Ale upozorňuji, že SPD je schválně lživě nálepkováno v médiích, že prý SPD není demokratická strana. Protože prosazujeme přímou demokracii. Takže to, když chceme, aby v zásadní věci mohli rozhodnout občané, to je nedemokratické. To je přeci naopak vrchol demokracie. A můžeme se bavit o těch parametrech. Jo, jestli to má být třeba pro vypsání referenda 100 000 podpisů, jak navrhuje v našem návrhu zákona, který jsme podali tady do sněmovny znova za SPD, tak jak navrhuje SPD, nebo tady byly v minulém volebním období návrhy třeba 300 000 podpisů, 800 000 podpisů, to jsou zase takový ty, aby to v žádném případě žádné referendum nebylo. Jo, ale prostě o parametrech se přeci můžeme bavit. O tom to není. Ale to, že vy a priori vůbec nechcete zákon o referendu, přestože jsme jedna už z posledních zemí v Evropské unii, která tu demokracii nemá. To je přeci ten problém. A takový ty vaše argumenty, že lidi nejsou, vy urážíte český občany. Že ty vaše argumenty, že lidi nemůžou přeci rozhodovat, že nejsou tak informovaní. To znamená, vy děláte z českých občanů jeden ze dvou nejhloupějších národů v Evropě? To snad nemyslíte vážně. To snad nemyslíte vážně. Zákon o referendu mají na Slovensku. Dobře, jsou tam parametry, že se to těžko realizuje, ale mají ho tam. To znamená, vaše vláda říká, že jsme hloupější než Slováci. Jako to je opravdu neuvěřitelný. Je to neuvěřitelný. Jako tenhle ten váš probruselský, tenhle váš servilní postoj vůči tomu zahraničí. No a tady bych rád zmínil opět našeho poslance Jaroslava Baštu. Protože když byl zvolen naším poslancem za SPD, a znovu zopakuju, že je to tady ve sněmovně jediný signatář Charty 77, jediný politický vězeň, který byl za své názory v 70. letech 2,5 roku uvězněn ve vězení. Tady se stal naším poslancem za SPD Jaroslav Bašta, a to je taky, protože my prosazujeme právě tu demokracii, proto jsem rád, že je tady s námi, jako SPD. Tak vzpomínám, když přišel poprvé na poslanecký klub, tak Jaroslav Bašta kroutil hlavou. Kam se to ta Česká republika za těch vlád dostala v té demokracii? Lidé se bojí říct své názory. Cenzura. Názorová šikana. Když někdo prosazuje demokracii, tak tady s oblibou paní Pekarová, Adamová, předsedkyně sněmovny říká, že to nejsou demokrati. Urazí tady poslanecký klub SPD, řekne, že prý SPD nemá mít zastoupení vedení sněmovny. Přitom Jaroslavu Baštovi nesahá ani po kolena, který byl statečně bojoval za svobodu a za demokracii. Vy jste nebyl ani ve vězení, ani jste nepodepsala chartu. Jo? A prostě to je taková ostuda tohleto. To účinkování paní předsedkyně Pekarové Adamové a vůbec, že k tomu mlčí i premiér Petr Fiala. Já jsem myslel, že jsme s Petrem Fialou seděli vedle sebe 4 roky, vedle sebe jsme se, jak jsme si povídali o různých věcech. Já jsem ale očekával, pane premiére, že aspoň v základních věcech, nějakých etických a demokracie, že aspoň umravníte vaší předsedkyni sněmovny. Jo, že to přeci je moc už tohleto. Jo, ale já od vás neočekávám podporu SPD, to ne, jsme tady v politické soutěži, to je jasné. Ale přeci jsem čekal, že budete mít nějaký etický mantinel, který jste prezentoval, a přeci co je moc, to už je moc. Jo? Tak, pojďme dál. Mluvili jste o tom tady, průběžně o tom mluvíte, a slyšeli jsme to tady taky, že chcete zvýšit výdaje na zbrojení na 2% HDP, že je to závazek pro NATO. Tak u toho se pojďme trošku pozastavit, protože myslím, že veřejnost nemá ty relevantní informace o tom, jak to teďka je s tou zakázkou za 52 miliard, což je mimochodem druhá největší zakázka vůbec, kterou vláda řeší. Tou první je dostavba jaderného bloku. Tak o čem to je? Protože já jsem slyšel nějaké informace, že se podsouvá hnutí SPD, že jsme proti armádě, když nechceme, když máme výhrady k té zakázce na ty nová bojová pásová vozidla pro českou armádu. Ale to přeci není pravda. Hnutí SPD podporuje armádu, podporujeme vojáky, prosazujeme modernizaci armády
Ale já vám řeknu, v čem je problém s touhletou zakázkou. Vy to moc dobře víte, že jsou to vyhozené peníze z okna. Jenom, protože jste to slíbili ve Washingtonu a slíbili jste to na tu. Problém je v tom, že my potřebujeme pro Českou republiku pásová bojová vozidla. My jsme pro tu modernizaci, určitě my podporujeme modernizaci armády, ale my potřebujeme bojová vozidla, která jsou použitelná pro Českou republiku. Ale oni nejsou použitelná pro Českou republiku, protože v současné době naše pásová bojová vozidla, která jsou samozřejmě starší a je potřeba modernizovat, a to SPD prosazuje, mají váhu cirka 15 až 17 tun. To znamená, dokážou překonávat řeky, Vltavu, Labe a dokážou se taky přesunout přes české mosty. Ale ty pásová vozidla, která se ze zahraničí, ty, kdo se hlásí do této zakázky, tak jsou to bojová vozidla, které váží 45 až 47 tun. To znamená, nejsou schopni překonávat řeky v České republice, že se potápí, a nejsou schopni z hlediska nosnosti ani překonávat mosty. Jenom ve Středočeském kraji je cirka 1200 mostů. To znamená, tato pásová vozidla, za které vy chcete utratit 52 miliard korun, protože vám to diktují z Washingtonu a jste servilní a nedokážete říct ne, tak oni jsou použitelní pouze pro zahraniční expanzivní mise ve jménu NATO. Nikoliv pro použití v České republice. A to je to, co tady musí zaznít. To je to, co kde mě vždycky všichni se snaží umlčet, když to chci říct. Takže SPD není proti modernizaci české armády, ale tahle ta zakázka je obsahově problém, tak jak vy ji koncipujete. To je čistě 52 miliard na utracení obrovských horentní veřejných peněz ve jménu NATO a pro zahraniční zbrojní firmy a nic to nepřináší nám v České republice. Kromě toho, že zase třeba půjdou ty vozidla někam do Afghánistánu, kde samozřejmě ta mise se lhala. Já jsem na to upozornil jako jediný tady. Takže my chceme, aby se změnila strategie české armády na obranu českého území a obranu českých občanů. To prosazuje SPD. A na to, aby se napasovala ta výběrová řízení na modernizaci a investic do armády. Takže ale v tom případě, my ale nemůžeme realizovat, přeci nemůžete realizovat, to jsem vytýkal Andreji Babišovi, jo, nakonec té realizaci zakázky nedošlo, se to odkládalo a dobře, že se to nakonec odložilo, protože my chceme jenom, aby ty parametry byly jiné, aby to byly bojová vozidla použitelná pro naši republiku. Ale k tomu potom v tom případě i vzhledem našim rozpočtovým problémům vede ale jiná cesta. A to je investice do rekonstrukce těch stávajících vozidel. Což opět není nápad Okamury. Udělali to Slováci a Maďaři teď aktuálně. Takže se tam dají nový pancíře a tak dále. A nová výbava. Mimochodem, ten náš návrh má taky velký klad v tom, že zapojíme český průmysl, třeba vojenské opravárenské závody a podobně. A my přeci potřebujeme teď investovat, když je rozpočet v takovém obrovském zadlužení a deficitu, v rekordním zadlužení rozpočet, tak my jsme u vlády nebyli, SPD byla v minulém volebním období opoziční strana, takže my za to nemáme odpovědnost. My jsme se tady snažili x návrhy to samozřejmě korigovat, ale byli jsme přehlasováni ostatními. Tak my přeci potřebujeme jedním z nástrojů, jak se vypořádat s rozpočtovou a ekonomickou krizí státu, je proinvestovat se z ní. Ale my se nemůžeme přeci proinvestovat, to není nástroj, tím, že investujeme do mnohem vyspělejší a bohatší německé ekonomiky. To doufám chápe i ekonomický laik. A to je jich tady evidentně mnoho. Ve vládě, myslím. Já taky nejsem nějaký vyhlasný ekonom, ale ty zásady, nejsem ekonom, ale tyhle ty zásady jsou mi samozřejmě jasné. Takže ten náš návrh je samozřejmě, aby se tato druhá největší zakázka vůbec, kterou vláda má na starosti. Já jenom, pane premiére, než odejdete, připomínám to usnesení vlády, usnesení sněmovny, že tady mají být přítomní ministři přitom, jo, aby jsme nemuseli brát pauzy. Ne, jenom upozorním, že už jste byl na odchodu, tak aby jsme se tady slyšeli. Tak, takže jsem vás jako zastavil, to je dobře. Takže chtěl jsem jenom říci, že tím jedním z nástrojů je proinvestovat se z krize, ale to se musíme proinvestovat tím, že ty veřejné peníze, to obrovské penzum peněz, budeme investovat k českým firmám, k české ekonomice, k českým zaměstnancům, k českým plátcům daní a protočíme ty veřejné peníze zpátky do českého státního rozpočtu. Takže to jsem chtěl vysvětlit k tomu závazku na investice 2% HDP. My si nesouhlasíme s tím závazkem, protože samozřejmě to by znamenalo o desítky miliard ročně navíc, kdyby jsme měli 2% HDP,
Dneska je to 1,30 něco, 1,3 něco je podíl HDP na obranu. Ale zároveň říkáme, protože dneska opravdu na to nejsou peníze, kvůli tomu obrovskému zadlužení, jo, od té předešlé vlády. To znamená, teď nechci rozebírat předešlou vládu a tohleto teď se věnujeme této vládě. A chci říct, že i z tohoto pohledu by to bylo to nejrozumnější řešení. Takže SPD říká, podporujeme vojáky, podporujeme českou armádu, chceme změnu strategie, tak jak jsem říkal, na obranu českého území a českých občanů a chceme modernizovat armádu, investovat do ní, ale opravdu, aby to směřovalo k té obraně českých občanů a českého území. Nikoliv jen tak vyhodit peníze z okna pro zahraniční firmy. A těch míst, kde by se mohla ty techniky, která by a výzbroje a vybavení, kde by se mohla modernizovat armáda, to máme těch nápadů a návrhů, my máme spoustu v SPD. Ostatně tuším, že také nejenom jediný chartista a politický, jediný signatář charty a politický vězeň, který je tady ve sněmovně, je členem klubu SPD Jaroslav Bašta, ale máme tuším tady jediného bývalého profesionálního vojáka, plukovníka ve službě Radovana Vícha, našeho poslance, který je odborníkem na armádu. Vystudoval jak střední vojenskou školu, tak vysokou vojenskou školu. Zastupoval Českou republiku i v Bruselu jako člen generálního štábu. Takže přesně toto máme analýzu a ty informace se přiznávám, že samozřejmě mám od něj, protože on má perfektní přehled ohledně té armádní výzbroje a o tom, jak to je. Takže my v SPD jsme samozřejmě disponovaní i personálně, i programově. Nejenom vládnout, ale samozřejmě i připomínkovat tohleto vaše šílené vládní prohlášení. Dále bych se chtěl ještě zmínit k tomu, že tady pan ministr Kupka, ministr dopravy, hovořil o tom, že chce seškrtat slevy na jízdném pro seniory a pro studenty. Že to chce seškrtat. No, my s tím nesouhlasíme, protože dneska se lidem všechno zdražuje. Všechno se lidem zdražuje. A zrovna ti důchodci a studenti taky často nemají peníze, tak jsou to ty skupiny, kterými jako SPD chceme dát nějaké benefity, aby mohli mít na základní životní potřeby. A to, že se musíte někam dopravit vlakem, chcete, no tak nezlobte se na mě, to si myslím, že tenhle ten benefit bychom měli udržet, měli bychom uchovat ty slevy. A zase říkám, vy řeknete, že na to nejsou peníze, ale teď vám tady říkám celou dobu, že na to peníze jsou, když škrtnete politický neziskovky peníze. K čemu je teďka tady občanům, že vy platíte třeba neziskovku s názvem Organizace pro pomoc uprchlíkům. Ne teďka vy konkrétně, ale jako z vládních peněz to jde. Organizace pro pomoc uprchlíkům, to je ten pan Rozumek, který dokonce se drze soudil s českým státem, je to asi 2 roky, ve jménu 2 afgánských nelegálních migrantů. A vysoudil ještě 150 tisíc korun na českém státu, že prý policie je dala prý do jiného detenčního zařízení. No to je neskutečný. To jsem vyčítal teda vládě Andreje Babiše, proč tuhle tu neziskovku platí, ale ono to pokračuje, jsem zjistil. Jo, to znamená, přeci to je přímo protistátní neziskovka. Jo, a stejně tak ty neziskové organizace, které tady propagují Evropskou unii, gender, multikulty, k čemu to teď lidem je, když nemají ani na energie? Takže škrtněte prosím tyhle ty výdaje a radši nechme ty slevy na důchodce a nechme ty slevy pro ty studenty a taky i ty další věci, co jsem říkal. Zlepšíme dostupnost zdravotní péče, zlepšíme sociální systém. Teďka naše poslankyně Lucie Šafránková včera navrhla jenom malé zvýšení podpory zdravotně postiženým lidem. Jo, příspěvek na péči, aby se zvýšil. To jsou věci, teď my máme. Jestli mám správné informace, tak zdravotně postižení občanů máme cca 1 000 000 ve společnosti. Ano, jsou to ty viditelné postižení i neviditelné dohromady, kdyby někdo chtěl říkat, že tolik jich asi není. Ne. Takže to jsou lidi, kteří se narodili nebo mají zdravotní postižení a těm by měl stát přeci pomoci. K čemu je nějaká propagace tady nějakých těch ideologií z veřejných peněz? Takže to je další naše výtka, že vy chcete osekávat tyhle ty slevy, které přináší benefity slušným lidem. Pojďme dál k bezpečnostní politice. Bezpečnostní politika vlády. No tak tady bych připomněl tu otřesnou kauzu z 1. ledna, kdy Afgánec v Karlových Varech pobodal ženu a další dívku znásilnil. A my jsme říkali, že by bylo dobré, aby se
aby se zvýšila ochrana hranic, SPD chce. A chceme nulovou toleranci nelegální migrace na našem území. A samozřejmě tím, jak bychom to dořešili, tyhle ty problémy, tak je referendum vystoupení z EU a vystoupení z EU, to říkáme na rovinu. Protože kdybychom měli vlastní bezpečnostní a azylovou politiku, tak se to tady nemůže stávat, tyhle ty kauzy. Ale když jsou hranice jako cedník, že Schengen nefunguje, tak to samozřejmě je problém. Takže jenom připomenu, že na Nový rok došlo v Karlových Varech k násilným trestným činům, při kterých utrpěla jedna žena vážná bodná zranění a ten samý pachatel ještě potom stihl jinou dívku znásilnit. A jednalo se o cca 20-letého Afgánce, který do Karlových Varů přicestoval z Německa. Migrant. Následně byl policisty zadržen, tady policisté odvedli skvělou práci a patří jim dík, když tedy ministr vnitra, ať ten dosavadní Hamáček, který už není ve sněmovně, to už voliči vyhodnotili, ale teďka je tady pan Rakušan, takže tomu to zase nechci dávat teďka za vinu, protože tam byl krátce, jo, ale prostě ministr vnitra, ať byl takový nebo makový, tak prostě nezajistil bezpečnost občanů České republiky. A tu ani nemluvím, že každý občan v České republice má tady alarm doma, dvojitý zámek, bezpečnostní vložku, že se necítí bezpečně. Tak už se těším v úvozovkách. Tak tady ani neříkejte, prosím vás, jak je Česká republika bezpečná země. Vy se podívejte do pražského metra. Za mě, když jsem chodil do školy v Praze, já jsem chodil do střední průmyslové školy chemické v Křemencové ulici, tak jsem jezdil metrem, vždycky z Malešic a z Ostivaře. A bylo to v 80. letech. Tak se nosil batoh na zádech a ženy kabelku měly na boku v metru. Dnes, po té, co jsme vstoupili do Evropské unie, tak se změnila móda. Nová móda z Evropské unie. Batoh se nosí na břiše a kabelka, takhle mají ženy před sebou, takhle si drží, aby ji neokradl v metru. Ale a další móda, betonové zátarasy na vánočních a velikonočních trzích. A pak nám tady tvrdila ta předešlá vláda, že prý je to nějaká ozdoba nebo co, nebo na květináče. No vidíte to kvůli tomu, že hrozí teroristické útoky. Že jo? Takže to není normální stav a my si na to v SPD nebudeme zvykat a nechceme zvykat. Naším ideálem, kam to chceme vrátit tu Českou republiku v tomto smyslu vrátit, je, abychom mohli, a to neříkám vrátit před rok 89, aby tady už nějaký aktivista nevyskakoval, typu paní předsedkyně, paní Pekarové, tak já chci říct, že já jsem nemluvil o tom návrat někam do dávné minulosti. Já jsem říkal návrat k tomu, kdy jsme mohli, nemluvím politicky, kdy jsme mohli, třeba jako je to v Japonsku, jo, je to velká země, 103 milionů, Tokio přes 10 milionů, a ženy můžou jít o půlnoci domů i v sukni, protože je všechno bezpečnostně pod kontrolou. Ale je to demokratická vyspělá země. Gauner prostě ví, že tam nemá šanci. Jo, je tam minimální kriminalita. A slušný člověk ví, že on má navrch, že pravidla jsou na straně slušných lidí. A to by měl být cíl ministra vnitra Víta Rakušana, ale to tady nemáme přeci v tom programu prohlášení. Zase nic. Jo? Takže tohleto je taky věc. A proč o tom mluvím, o této kauze? Že všichni víme, že to není v poslední době první případ znásilnění islámským migrantem na našem území. Vzpomínám to, připomenu to otřesné znásilnění nezletilé dívky v Lukavci u Terezína. Taky to byl. To byl asi africký islámský migrant, který k nám pronikl z Německa. No a nic se neděje. A hlavně to, co vytýkám, proč o tom mluvím, je, že k této kauze se ani ministr vnitra Rakušan, a to už jste byl ministrem, aspoň verbálně jste se vyjádřit mohl, abyste to odsoudil. Abyste pojmenoval příčiny, navrhl řešení a odsoudil tuto kauzu. Ale ani pan premiér, já jsem k tomu vyzýval, se k tomu nevyjádřil. Neřekl nic. Co já bych očekával od vlády, že se zastane rodičů té dívky, zastane se té dívky a řekne, to tady nemá být a uděláme to a to a to taková opatření, aby se tyto kauzy opakovaně už nestávaly. Nic, mlčíte. Na co jste měli čas je, že jste si přidali ty trafiky. Ale přeci dobré by bylo, abyste skutečně pro ty lidi něco udělali. Co se týče zdražování energií, no tak včera to jsme tady viděli. Vy jste vlastně, vláda řekla, a řekli jste to, premiér Fiala to říkal, ano, premiér Fiala to řekl, že do konce minulého roku, to už jste byli vláda, takže představíte plán na vyřešení zdražování energií. Nepředstavili jste nic, i média na to čekala, že ten poslední týden po Vánocích jste slibovali, že představíte plán na vyřešení zdražování energií. Nepředstavili jste nic, přestože už jste to slibovali před volbami, já jsem byl v těch předvolebních debatách. A no tak vy jste nic nepředstavili, protože
Žádný plán nemáte. To je přeci jednoduché. Sliby, chyby. A v úvozovkách vyřešili jste pomoc občanům a firmám pouze tím, že jste zvýšili některé sociální dávky. Ano, hnutí SPD podporuje, aby se těm skutečně potřebným občanům, aby se k ním dostala sociální pomoc. Ale vy jste to nastavili systémem a my jsme to taky včera tady vlastně už jsme nemohli nic jiného dělat, tak jsme tady všichni ve finále podpořili, protože vy jste odmítli návrh SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. To je ten zákon, který kvůli vaší koalici tady neprošel minulé volební období. Takže vy jste teďka to udělali tak, že jste plošně zvýšili příspěvek na bydlení, takže mimo určitý okruh slušných a potřebných lidí, vy jste zvýšili dávky nepřizpůsobivým. I takzvaným nepřizpůsobivým. Ale kdyby platil ten návrh zákona z pera SPD, který jsme se tady marně snažili prosadit, a teď už jsme ho podali znova, tady Lucie Šafránková, naše poslankyně, to zpracovala s některými dalšími poslanci, tak by to skutečně jsme zacílili pouze na ty potřebné občany, na ty slušné potřebné. Teď, to je ta blamáž zase ta vaše, jste vlastně dali peníze i těm nepřizpůsobivým. Lidi se mě často ptají, kdo to je nepřizpůsobivý. Jednoduchá definice. Člověk, který je práceschopný a zároveň dlouhodobě nepracuje, zároveň si dlouhodobě nehledá práci, no a jeho životní program je zneužívat dlouhodobě sociální systém. To je definice nepřizpůsobivého. Na krátkou dobu nezaměstnanost má právo každý. Samozřejmě právo má i každý ten, kdo je třeba z bohaté rodiny a chce být domácnosti, protože pracuje třeba jeden z partnerů a je to v pohodě. Nejsme socialismu. Ale to je definice nepřizpůsobivého. Takže vy jste teďka způsobili, že spousta slušných a pracujících lidí, většina, nedostane nic, přestože se všem zdražuje energie. Zvýšili jste ale sociální dávky i nepřizpůsobivým. A zároveň ta většina slušných lidí pracujících nejenom, že bude platit svoje drahé složenky, které se zdražují, ale zároveň začne ještě více začne přispívat i takzvaným nepřizpůsobivým. Mimo ty opravdu potřebné, u kterých jste malinko zvýšili tedy ten okruh těch potřebných, a to my podporujeme, to je v pořádku. No a jak říká, takže to je prostě šílený návrh zase, ale hlavně já se ptám, to je to koncepční řešení vaše? To je váš celý plán na vyřešení zdražování energií? To je přeci šílený zklamání. To je šílený zklamání. A to je jeden z mnoha důvodů, které tady jmenuju, proč tato vláda nemůže dostat důvěru SPD. A vidíte, že to není jedna věc. To je jeden problém za druhým, který prostě neřeší potřeby občanů. No a samozřejmě my máme konkrétní návrhy, co s tím udělat. Podle hnutí SPD je systémovým řešením toho, aby jsme ukončili zdražování energií, aby Česká republika odstoupila od Green Dealu Evropské unie, to je ten takzvaný zelený úděl, to je ten šílený plán, nerealizovatelný, a odstoupit od systému Evropské unie obchodování s emisními povolenkami. Hnutí SPD prosazuje rozumnou ochranu životního prostředí, ale nikoliv na základě plošných termínů a dat diktovaných z Bruselu, ale na základě skutečných potřeb českých občanů a české ekonomiky. Protože Brusel tady plošně aplikuje Green Deal, přitom každá země členská má jiný energetický mix, tak jak u nás můžou být aplikovaný stejný termíny jako na Německo. Jo, to způsobuje ty obrovské problémy. Němci zavřou jaderné elektrárny, teď budou kupovat energie ještě u nás a díky tomu, že je to solventní ekonomika, tak to zdražují nám. Kde to jsme? Opravdu. A ta vláda k tomu mlčí. Pane předsedo, já vám nyní omlouvám se, že vás přeruším, jenom jsem byla vyzvána a je to pravda, je to tak. Je potřeba naplňovat platné usnesení k účasti členů a členek vlády. Tak jenom upozorňuji, že by bylo vhodné, kdyby předsedové poslaneckých klubů napomohli splněním tohoto usnesení. Děkuji a prosím, máte zpět slovo. No tak já bych tady požádal, já na vás navážu, jestli máte dojem, že tady, a je to pravda, koukám, že není naplněno usnesení, tak já bych vás požádal, abyste teda vyhlásila pauzu, jestli vy máte dojem jako předsedající, a tak vyhlašte pauzu na pár minut a až budete mít dojem, že tady je to naplněno, já budu pokračovat, takže v pořádku. Z toho, jak jsou přítomny osoby v sále, tak se domnívám, že jde o naplnění toho usnesení, pouze nesedí všichni na svých místech. Pardon? Teď jsem vás neslyšel? Tak prostě mě přerušovala, teď to nechápu.
tak je to, tak jsou tady všichni nebo nejsou? Já to vidím, oni jsou za mnou všichni, takže já to nesleduju. Vy jste mě přerušila s tím, že není naplněno usnesení. Pravda, to usnesení říká, že při projednávání o důvěře vládě mají být přítomní ministři. Tak jsou tady nebo nejsou, když mě přerušujete? Došlo k rychlé nápravě situace. Máte zpátky slovo. A teď děkuji. Nikdo nepřišel do sálu. Teď jsou tady. Jak nápravě? Teď nikdo nepřišel, tak proč mě přerušujete? No, teď je vás tady 11, 18. Tak paní předsedkyně, prosím vás, já bych vás chtěl poprosit, abyste, tak buď teda mě přerušujete z toho důvodu, že víte, proč mě přerušujete, nebo mě nepřerušujte. Tak jak to teda je? Vždyť tady nikdo nepřišel do toho sálu od té doby, co jste mě přerušila, tak proč mě přerušuje? Tak jsou tady ti ministři nebo nejsou? Vidím, že tady není všech 18 ministrů. Tak teď jsem se podíval. Tak já bych vás chtěl požádat, abyste řádně řídila schůzi, prosím vás. Jo, jste tady za Piráty, já vím, ale prostě chci vás prostě požádat. Tak jak to tedy je? Tak. Já mám ještě projev a já nechci být přerušovaný. Pane místopředsedo, já jsem byla požádána... A čeho jsem místopředseda? Pane předsedo, já jsem byla požádána o naplnění tohoto usnesení a je pravda, že nemohu si všimnout, že by tady byl přítomen pan ministr školství, což omlouvám se, ale je skutečně naplnění toho usnesení. Takže do té doby, než budou přítomni všichni členové vlády, vyhlašuji 5minutovou pauzu a žádám předsedy poslaneckých klubů, aby pomohli s naplňováním tohoto usnesení. Děkuji, máme tedy pauzu do 12.50. Dobře.
jsou, ano, technické potíže již jsou napraveny výborně, čili skončila pauza přerušení do návratu naplnění usnesení platného. Poprosím členky a členy vlády, aby se usadili na svá místa. A my tedy můžeme pokračovat v přerušeném projevu pana předsedy Okamury. Jenom poprosím opravdu členky a členy vlády. Vzhledem k tomu, že je situace nepřehledná, vzhledem k velkému množství lidí postávajících v sále, poprosím členy vlády, pokud by mohli se dostavit na svá místa. Vzhledem k blízkosti. Vzhledem k blízkosti pauzy polední si navrhuji, pokud nebude námitka jiného postupu, situaci vyřešit tím, že nyní vyhlásíme polední pauzu a sejdeme se opět v 14.30 a poprosím velmi předsedy poslaneckých klubů o pomoc s naplňováním platného usnesení Poslanecké sněmovny, ale stejně tak velmi poprosím také o ohledy na to, že existují jisté potřeby, není tady možné úplně sedět úplně nepřetržitě, logicky, ale naprosto rozumíme tomu, že to usnesení je třeba dodržovat, čili je vyhlášena přestávka jednání Poslanecké sněmovny z důvodu polední pauzy do 14.30 hodin, sejdeme se zde opět ve 14.30 hodin. A ještě připomínám členům organizačního výboru, že organizační výbor se koná bezprostředně, čili zhruba ve 13 hodin v místnosti 106.